Tuhle ne tak úplně plánovanou D&D telekonferenci vám přináší Fantazimag, nejčtenější médium v oblasti fantastiky. Phantom Print, přední české nakladatelství sci-fi a fantasy literatury a fantasyobchod.cz, největší e-shop pro všechny fanoušky fantastiky. V neposlední řadě bychom chtěli moc poděkovat všem našim patronům na startovači. Děkujeme. Vítejte zpátky na kanále Krotitelů draků, kde hrajeme Dungeons and Dragons. A tentokrát budeme pokračovat v kampani, kterou jsme začali minulou neděli, kterou jsme si tak interně pojmenovali Bobová hobití školka. Takhle? Je to dobrý? Bylo to je to dobrý! Tak jo. Wow. Vítejte tady zpátky, děkujeme za všechny suby, které jste nám tam hodili před začátkem hry. Jo, a doufám, že je slyšet hudba. Vy slyšíte hudbu, protože jsem tady to pustil tak jako na pozadí. A než začneme a než začnu rekapitulovat, co se dělo v minulém díle, tak ještě v rychlosti předám slovo Lacovi, který chtěl něco říct o dnešní soutěži. Máme soutěž. A tato soutěž je taková, že to neříkáme jenom jako soutěž, hej, máme super soutěž, když budete chtít, tak v pohodě. Tady ta soutěž je trošku, že vás vlastně jako prosíme. My totiž nemáme arty a nemáme na to ani čas, ani prachy upřímně, aby nám je nakreslil Cyril Gaja, který teď furt je full zaměstnaný na naší další kampani, co plánujeme po týhle. Takže máme soutěž do konce měsíce, že bychom potřebovali arty našich postav, aby jsme je používali v tom layoutu, co vidíte, a potom, když třeba budeme bojovat, tak bychom měli hezký tokeny. Někteří už poslali na Discord Hero Forge, což se automaticky stávají součástí soutěže, protože něco pro to dělali. Bohužel my to nemůžeme použít, protože to nejsou vlastně takhle fungují práva. My jsme to řešili s Lacou a ono všechno, co se jakoby vyfotí z těch modelů na Hero Forge, tak patří Hero Forge a ne nám, takže my jsme se tím mohli dostat do problémů. No, přesně tak. Takže na info@krotiteledraků.cz, když pošlete jakýkoliv art, může být klidně i ulítlej, ona celá tahle kampaň zatím mi přijde docela ulítlá, nevím jak vám, takže když bude ulítlej i ten art, tak to nevadí, nemusíte umět kreslit. Já si klidně Boba si dám úplně nějakýho fakt legračního. Jo, jenom prostě bych chtěl od vás a ne od sebe. Uděláme to tak, jako že prostě každý ten hráč si každý si vybere, no já si myslím, že úplně ideálně by to mělo být takhle. Soutěžíme o tohle, to i hrajem, takže starter set. To znamená, že pokud teď se na nás koukáte a pak byste si chtěli zahrát s někým jiným, s kámošema, tak úplně ideální chvilka, protože tohle získáte, pak už prostě víte přesně jak na to. Takže jste tady úplně nově a nevíte, co je starter set, tak starter set je vlastně krabice, ve který je všechno, co potřebujete, abyste mohli sami začít hrát D&Dčko, vlastně se vším všude. Jsou tam nějaké předpřipravené postavy, abyste se je nemuseli jako nahazovat a vymýšlet a zapisovat, pokud třeba ještě neumíte. Jsou tam kostky, jedna sada kostek, který budete potřebovat na hraní, a jsou tam pravidla. Já dokonce možná ty pravidla tady někde mám. Pravidla vypadají takhle, to je jako rulebook, to tam jsou nějaké jako základní věci, které si můžete při hře dohledat, pokud byste nevěděli, jak se něco dělá. A pak je tam dobrodružství, který vypadá takhle, který se jmenuje Ztracený důl Fandalveru. A my jsme se právě tady rozhodli, že si tohleto dobrodružství zahrajeme, aby jsme ukázali, jak jednoduchý to je si zahrát to, co v tom starter setu přijde. Přesně tak. Já bych tam možná opravil Laca, jestli můžu, co se týče toho, jak říkal, že je to ideální v tom, že to uvidějí a pak si to můžou sami zahrát a budou přesně vědět, jak na to. Já bych spíš řekl, že budou přesně vědět, jak na to ne. Jak se zatím hrajeme my. Já bych ještě rád reagoval na to tvoje, že ti to přišlo šílený. Ono, kdybys byl hobby, tak by ti to nepřišlo třeba tak šílený. To je pravda, no. Každopádně poslední věc, co já chci říct, takže moc děkujeme Fantazimagu, který nás strašidlánsky teď poslední dobou podporuje. Doufám, že někteří z vás jste i přišli sem třeba přes Fantazimag, tak tady vítejte. A potom děkujeme Fantazie obchodu, na kterém si mimochodem můžete klidně i koupit tenhle starter set, pokud jste nedočkaví. A Phantom Printu, který nás podporuje a díky nim tyhle ty legrácky tady pořád můžeme dělat. A taky patronům, ale to už děkoval Martin Matějka, náš pán z pozadí, mimo obraz v takovém krásném spotu předtím, než jsme začali hrát, takže tak.
Přesně tak. Ještě teda, co jsou vlastně výhody pro patrony v tuhle tu chvíli? Jo, jsou, že ty můžeš totiž dávat, teďko nově máš power, tak máš ještě patron only, tam můžeš dávat různý věštinu, statistiky. Já to mám v rukou. No, ale ne, věštírné prosaby, tam můžeš jako spojovat příběh, a pak je patron only růmka, a já jsem tam třeba u té druhé kampaně, tak jsem tam dával různý nákresy, různý designy, různý statistiky postav a podobně. Takže to tam teoreticky může dávat ty, když třeba budeš mít cokoliv homebrew, co si dovymyslíš ke starter setu, tak to můžeš ládovat patronům, protože si to zaslouží. Cool. A já mám velký res, na kterém pracuju, proto nediemuju, by the way, protože já pracuju, já jsem jim totiž slíbil, že se píšu do takové brožurky v PDFku celou druhou kampaň, aby si ji mohli patroni zahrát. Takže tak, takže na tom skvělý. A já mám dokonce vymyšlený a já doufám, že už se dneska dostaneme na to správné místo, aby jsme to mohli použít. Ale v Discordu, pokud tam nejste, jak se tam přidejte, máme tam místnost, která je jenom pro sebe, která se jmenuje Sub Only Věštírna. A ve věštírně je vždycky jenom DM té kampaně, kterou zrovna hrajem, a všichni sabové. Hráči tam nemají schválně přístup. Já jsem se teď vypnul i přístup já, takže já tam můžu, ale nechodím tam a mám to vypnutý celý. A já mám vymyšlený způsob, jak jim budete moct zasahovat do děje naší kampaně, takže pokud chcete, tak potřebuji se dostat do určitého místa, abych mohl tuhle tu věc jako nastartovat. Společně se sabama právě v této tý věštírně. Doufám, že už dneska se do toho bodu dostaneme, aby jsme do příště už mohli společně tam něco vymyslet, ale pokud chcete, tak sub na našem kanále vám dá právě přístup tady do toho, protože máme propojený Discord s Twitchem nějak, já vůbec nevím, jak to funguje, ale jako máme. Jenom jednou lidi zeptají na ten Gmail nebo ten mail, kam to poslat. info@krotiteledraku.cz, díky Aleši. Jo, to je dobrý point. Mhm. Tak jo, můžeme jít na to? Jo. Dobrá. Ano. Tak. Pojďme na ten odpočinek. Ten sitcom. Dobrá. Slíbil recap. Vítejte zpátky na Mečovém pobřeží. V minulém díle vyrazila karavana z města Neverwinter směrem na vesnici Phandalin, odkud potom měla pokračovat dál. Jenže už na cestě směrem na Phandalin, na jedné takové úzké lesní cestě, narazila karavana na dva mrtvé koně, kteří blokovali cestu a karavana se tak nemohla pohybovat dál. Chvástavý hobit Pelgrim v těch koních poznal koně svého zaměstnavatele, trpaslíka Gandrena, a jeho lidského společníka Sildara, což pomohlo k tomu, aby se skupina hobitů a jeden půl ork vydali po tajné goblinní stezce najít jejich jeskyni a pokusit se tu jeskyni vyčistit a uneseného člověka a trpaslíka osvobodit. Ještě předtím na ně zaútočila parta goblinů, která jim taky pomohla se rozhodnout, jestli je správné gobliny zabíjet anebo ne, a překvapivě se s nima vlastně docela vytřeli zadek, na rozdíl od těch goblinů, které potom našli v té tajné jeskyni. Tam začaly mít problémy hned na začátku, kdy si nevšimli dvou hlídačů, kteří na ně zaútočili jako první, a po jedné jediné místnosti dokázali zalarmovat vůdce celého goblinního klanu Bugbeara, který potom na jediný příkaz pomocí uměle vyvolané potopy vyplavil doslova některé z téhle té skupiny Benny z jeskyně. Byl to půl ork Bob, všichni malinký hobiti, který by neměli vůbec šanci se udržet, tak se tomu dokázali vyhnout. Skupina se rozhodla, protože byla už poměrně dost zraněná a měla vyčerpaný kouzla, se stáhnout z jeskyně, dojít si dál, najít si dobrý místo na odpočinek, dát si trošičku boras a vymyslet plán, jak se do té jeskyně dostat, aniž by tam všichni pochcípali, což se minule poměrně dost blížilo. V tuhleto chvíli se hobití školka nachází přibližně půl hodiny cesty pěšky od goblinní jeskyně. Zalezla v takovém malém dělíčku, ve kterém je dole studánka, kolem který sedí všichni, kromě Tara z Mezilesí, který jako jediný v plné síle sedí na stromě nad nima a vyhlíží kolem sebe, jestli je všechno bezpečný. Takže školko, co chcete dělat? Já bych si chtěl hodit hydrosu, jestli můžu. Dobře, začneme tím short restem. Short rest se dělá tak, že je to vlastně hodinový odpočinek, nemusíte při něm spát, stačí nic nedělat anebo dělat, co je odpočinkové. Vy každý máte jednu kostku, většina z vás má D8, jediná Kikibu má D10. Máte jenom jednu tuhletu kostku, kterou dostanete zpátky, až se vyspíte dlouze.
A kdo chcete se teda touhletou kostkou vyléčit v průběhu toho krátkého odpočinku, tak si ji prosím teď hoďte. Nevím si, jaký kybu za povolání, to je cool. Já se totiž nedělám na layout, to je dobrý. Pamatuju si správně, že o to se tam nějak jako mil u nějakého potůčku, nebo co tam něco bylo. Je tam studánka, ano. Já vám všem pomáhám, že pokud máte nějaký třeba fakt jako rány nebo podobně, tak já mám pár obvazů, takže vidíte, že tohle to mi docela jde, jsem zkušený, zubama to trhám vlastně jako na nějaký části a pomáhám, mám jenom jako základní rány trošičku jako zafáčovat a podobně, jo. Já to během toho, co tam myju, tak se tam ty rány takhle smývám a vyhýlu se úplně tak, že máte pocit, že jako by byl nezraněný, že dokonce jsem si trošičku zašil ty rány. Okay. A u toho Bob mi tam, já jsem tam ukradl trošičku nějakého obvazu, co on tam měl a tam spadnul takhle z kapsy, co tam se snažil obvázat někoho jiného. A zafáčoval jsem se docela dobře, já jsem úplně naplno. Přišláme k tomu odolnost, je to hot plus odolnost? Je to, jo, přesně, máš tak je to hotou kostkou plus odolnost, to jsem neřekl čas, a to si prosím napište v a nejde to přes Beyondu, že... Takže já jsem zpět na 10, protože jsem hodil 8. Hodil 7. I s odolností. Hodil 4 plus odolnost 2. No je, já jsem na zpátky taky nemocný. Já mám taky odolnost 2, si myslím. A já jsem hodila 4. Si myslím, otevři si ten Beyond a podívej se tam. To je Zuzi gameplay. Já tak myslím, že jsem jako na 60. levelu a... Já bych chtěla být na 60. Začala na 14 životama na prvním levelu, pochodem. Já nešel jsem to opravit manuálně. Možná má víc, ne? Ne. Na E12, že jo? Nic právně. Asi akorát během toho... Constitution a máš tam přední. No, plus 2, tak vidíš, že jsi to myslela dobře. No jasně, ty jo. Ale ty to nemáš myslet, ty to máš vědět. Já mám tebe na ty dvě věci. Ne, nemáš. Teď máš mě, on je Game Master, neproti nám. No, ale tak mu to nedal, řekne mi to, že jo. Tak jo. Maty, ano? Já si během toho svého short restu tak jako... broukám, takže pobrukuju, sedím tak jako trošku stranou, pobrukuju si a takhle si tam vezmu, co tam u mě leží, nějaký kus takového polínka a tak si tak jako vyřezávám a dělám nějaké jako věcičky a vyřezávám prostě, jo? Dobře. Jak je ta tuňka hluboká? Málo, 30 čísel, je to fakt jenom takové jako... Okay. Tak vidíte, že po tom, co já jsem vás všechny zafáčoval a vypadá to, že to je v pohodě, což fakt trvá chviličku, to je tak 10 minut z té hodiny, co budeme jako odpočívat. A vy vidíte, že mám takovej jako skládací prut, který vyndám a normálně ho hodím do té 30 cm kaluže. A normálně fakt vidíte, že chilluju, úplně jenom jako koukám. Je tam takový ten, já dokonce nevím, jak se tomu říká, splávek, nebo co to je, no, tak na to čumím jenom a vůbec vás nevnímám. A to já jsem jako u toho koupu, víš o tom? Je to jo, no. Dobře. Hlavně zasekni. Já se takhle dávám na to pozor, jako přemýšlím, co to je, že já tak jako chvíličku koukám. Pak si všimnu celolanka. No, pobež. Plašíš mi ryby. Ježiš, sorry, počkej, tak já tě naženu. A teďka takhle začnu tam brát těma rukama a tu studánku takhle schladila do prostředí. Já chci klid, pšt, odpočíváme. Nemluvit, tiše. Dej mi sekundu, vlastně ponořím rychle do té vody, omeju ze sebe úplně všechno, vylezu a jdu pryč z té studánky. Okej, okay, super. Dobře. Já teda si jdu umít svoje křišťály, prostě, jo. Kikibu, neplaš mi ryby. Já to jenom takhle. Ach jo. Jezdím, promiň, Bobe, ale já si musím umít křišťály, jinak nebudu prostě dobře věštit. Mám to trest, okay. Blázni. No, dobrý. Promiň. Tak a pryč. Pak si sedám na břeh a dívám se taky na ten splávek. Dobře. Jo, protože... To není úplně břeh, ono je to fakt jako louže, jo. Já se teď jako nakloním, já se nakloním k tobě, jo? No. Kikibu, já vím, že tady nejsou ryby. Já nejsem úplně tak blbej. Mě to ale uklidňuje, víš. A já se potřebuju často uklidňovat. Něco taky uklidňuje. Lov dál. Super. Víš, co by mě hrozně vystresovalo, Kikibu? Nevím. Kdybych tu chytil rybu. To i mě. Doufám, že tam nemáš háček. Mám, doufám, že se nikak žádná nechytne, tyjo. Teď se začínám víc a víc vystresovávat. Kikibu, já se s tebou nemůžu dál bavit. A koukám na ten spávek a už tě úplně ignoruju.
uběhne 10, 15 minut, půl hodiny, postupně odběhne celá ta hodina, cítíte se daleko líp, cítíte se, že ta chvilka, kdy jste si odpočali, vám hrozně pomohla jenom nabrat síly, trošku se zpamatovat z toho šoku, protože předpokládám, že málo kdo z vás se takhle nablízko potkal s goblinama a málo kdo z vás se dostal takhle blízko smrti zatím ve svém životě. A když si dáte chvilku, abyste se z toho zpamatovali, tak máte pocit, že je to lepší, že je to vlastně v pohodě a že jste udělali dobrou věc. Zabili jste jich dost. A vlastně to bylo fajn. Až na mě, ale nevím o tom, já nevím ani o jednom. Taky všechno prospal. No, to je pravda. Tak já si zase sundám, složím ten prut. A tak se jako vstanu a podívám se na vás, protáhnu se. Tak co teď, půjdeme zpátky nebo zpátky ke karavaně? A podívám se nahoru přes ty stromy, kolik je tak jako hodin, nebo kde je slunce, jestli to umím odhadnout trošku. Na Tak se hoď na survival. Ježišmarja. A Taro, ty se hoď na perception, prosím. Jo. 12. 12. Jeden nebo noc. Máš pocit, že slunce je někde možná na půl cesty mezi polednem a stmíváním? Okay. Ale těžko říct. Někde odpoledne. Cokoliv jako blíž. 17. No, 17, okay. Já bych se šel podívat na ten poklad. Tam určitě něco v té jeskyni bude. To nebude jen tak proto, že by tam byli goblini sami. Já je znám moc dobře, oni když jdou hrát kostky, mají hodně peněz. No, slejzám z toho stromu postupně. No, asi něco takhle velkýho a takhle naštvanýho. Je kde? No v té jeskyni, vy jste to neviděli? Taro, já jsem to neviděl. Je to větší než já? Je to větší než Bob, nebo není? To mám porovnání to, s Bobem. Řekl bych, že je to větší. Dejte mi vteřinku, já se jenom rychlosti podívám. Jo, je to vyšší. Bobe, asi tak o hlavu větší a asi tak o hlavu širší. Tak to už chápu, proč jsi byl tak vystrašený. To bych byl taky vystrašený. Já málo kdy koukám na lidi. A na ostatní takhle. Většinou jsem zvyklý koukat dolů, už mi z toho ani nevím. Já taky koukám. Takhle. Ale tady jsem koukal takhle. No, jako takhle, jo. Já nevím, jak vy, ale já jsem si na něj věřil, jo. Jenomže, jako, vy prostě jste nás to nechali, že jo, starém. No, tak co jsme asi tak měli dělat, no. Já jsem vám to říkal minule, to byl takticky, jsme utekli. No, pelgrime, jako bacha na to. Já jsem s žádnou jeskyně souhlasil. Já se probudím uprostřed jeskyně, vedle mě tady pes mrtvej. Co jako po mně chceš? Ale hele, každopádně, pro mě se nic nemění, jo. Já ty svoje zaměstnavatele tam pravděpodobně furt někde mám, jo. A asi by bylo dobrý, když už jsme tam jednou vlezli, to nějak zkusit dotáhnout, no, jako. Ale chtělo by to pravděpodobně nějak chytřit, jo. Jako ze zkušenosti musím říct, že tenhle pokus nebyl úplně nejlepší, jo. Takže já bych to zkusil, jak se říká, od lesa. Což nám tady docela právě jde, to nahrává, že jo? Hele, ale ještě mě napadá, když ti pomůžem, dostanu za to třeba nějaký pivo, nebo gulášek, nebo čokoládu. No tak ty dostaneš za to nějaký peníze, ne? My ti budeme pomáhat, tak jako... Pivo by se hodil. Tak určitě, samozřejmě se s nima domluvíme a oni se vám určitě odvděčejí všem. Aspoň čokoládu. Ale já se 100% přimluvím, o tom se vůbec nemusíme jako bavit, to je jasný. No ale jestli tam je nějaký jejich poklad a my se k němu dostaneme. Tak ho zapadne. Tak dostaneme pivo i poklad. Okay. Tak tam půjdeme ale potichu, Já bych tam šla potichu přesně a já jsem tam cítila dobrou energii. No, to je jeskyni, tam vládla dobrá energie. On já možná bych... ten velký nebude tak zlej, jak vypadá. Já zkusím přemluvit. Jenom... přesně. Možná třeba Matyáši, můžu se zeptat, připadá mi, že někde tam jakoby je varianta, jak se tam dostat třeba z jiného směru, nebo to byly všechno, to byly jako skály, které se nedaly moc přelíst? Hele, z toho místa, kde jsi viděl, bylo to úpatí skalnatýho kopce, takže pokud tam není do té skály díra někde odjinut, tak ne, určitě ne z toho místa, kde vy jste byli. Jsi neviděl žádný jako jiný vchod. Já bych se chtěl jako rovnou prozlídnout, jestli najdu cestu zpátky k té jeskyně, protože já vím, že my jsme odcházeli třeba tak hodinku od té jeskyně, že jsme viděli, že jo.
půl hodiny. Jo, vy jste poměrně nedaleko té tajné goblinní stezky, která víš, kterým je směrem a víš, že ta stezka sama tě navede cestu zpátky, jsi si celkem jistý, že bys se strefil zpátky celkem dobře. Ale tak já půjdu asi trošku za váma. Já jsem takový hlučný, velký, narážím do větviček a tak. Tak nejdřív to tam jděte prokouknout a jako, co se tam děje, ne, a já půjdu pomalu, jenom jako úplně vycházkově. No, já to teďka jako budu šmírovat líp, jo. Já jsem jim nedával moc pozor, jak jsem za sebou... Kde je můj goblin? No jo, ten odešel za kamarádama. Kdyby se rozloučil, byl šťastný, jsem si šel, tak říká, ahoj kamarádi, byl úplně v pohodě. Já tak... No, tobě to věřím, Pelgrim... ty bys mu vlastně nezlomil, to věřím. Pelgrim říkal, že prej byl tak šťastný, že nás nejspíš nenapadne znova, že to, že jo, odešli pryč. Pelgrim, a ty jsi... On se potkal s těma kamarádama, já myslím, že šli na pivo. No. Jako budeme pak... Měli u sebe kostky, že jo? Oni vždycky gamblej z kostky. To nevím, ale slyšel no, jsem něco takového. Kostičky měly, no. Kostičky jsem měli. Slyšel chrastit trošku, to je no, pravda. To už se ničemu nedivím. No dobře, hele, jdeme tudy. A zavedu a vedu a koukám na cestu, jestli nenajdu tentokrát jako pasti, aby znova nespadnou do pasti nějaký další. Dobře, ne? dobře. Já taky asi... Vyrazíte na tuhletu cestu. Jo, okay. Jako nenápadná se, jsem. Pokud se chceš ale efektivně skrývat, musíš jít dost pomalej, než by si šla normálně. Takže aha. pokud se nebudete skrývat všichni a nebudete stejnou rychlostí, tak se rozdělíte. No, tak já to jenom předstírám, že se skrývám, jo? Dobře. Vidíte, jak je bůh, jak přikrčená, jde od stromu ke stromu a vždycky se někam na chvíli schová a pak vás ale rychle zase doběhne. Utíkejte mi! A já jsem hodil, když tak 5 na perception. 5 na perception, ok, dobře. V tom případě seš jedinej, kdo si nevšimne toho, zatímco se vracíte směrem k té goblinní cestě, že kus za tou goblinní cestou, takových 100 metrů od vás, směrem od té jeskyně, peláší jeden malej goblin, takhle jako kdyby vám přes cestu v dálce. Vůbec si vás nevšimne. Vy ostatní ho vidíte, některý možná jo, možná ne. A není těžký ho vidět, takže se nemusíte házet. O to ty jsi moc zaměstnaný tím, že hledáš pasti 3 kroky před sebou, takže nemáš šanci vnímat tohleto okolí. A vidíte, jak prostě běží tím lesem a tak jako proběhne a začne zase mizet v dálce. A běží přibližně směrem, kde je ta karavana. A je. Vlastně běží podél té goblinní stezky. Co si o to myslíte? Když se začal blížit, bylo to jakoby na rozcel? Nejspíš ne mezi těma stromama. Protože ty jsou mezi váma, jsou v cestě a on se občas objeví, občas zmizí a tak ho vlastně vidíte, že tam je, ale bylo by asi hodně těžký se do něj trefit. Možná, že vzdálenost by odpovídala, aby jako do střelu. Když Kikibu bych... řekne, co si o tom myslíte, všimnu si ho už taky? Jo, to asi jo. Já bych možná, je to dál než 30 feetů tím pádem. Jo, to určitě. Ale když jsme odpočívali, nemohli nás jít hledat a nejdou po té karavaně? Jako nehrozí, že potkají Alberta a Isarina a my tam nebudem a... Já ho můžu zkusit na ně zamávat a nalákat ho k sobě. To byl boss. V chvíli vidíte, jak už odbíhá pryč, jak už daleko na levý straně. Mizí. Možná bychom ho měli chytit. Chvíli, když tenhle ten zvuk děláte, tak vidíte, jak se zastaví, přikračí, rozhlídne se kolem a tak se schová za jeden strom. A najednou ho nevidíte. Vidíte, že se najednou jako schoval. Aby nebyl vidět. Já bych chtěl vyběhnout tím směrem a takhle si připravu boxery a běžím přesně za ním, tam, kde jsem ho viděl. Vyjednávat. A v tom případě si hážu na stealth okay. A běžím jakoby, tak, abych mu naběhl z druhé strany. Jo. Dobře. Tak já bych si nastal. Já si vyndávám, krystal jo, a věštím. Dobře. 21. 21 nastal, OK. Prosím o to, hoď si na perception. Kikibu, ty máš novou šňůrku. Hoď. Já mám plno různých šňůrek, Bobby. Wow. 8. Kolik? 8? 8.
OK. Doběhneš na to místo, rozhlížíš se, nemůžeš ho nikde najít. Ale on tady se není! Země slehla. Tady není! A viděl jsem ho, že se tady ztratil. A není tady. A začne takhle bušit do nějakého stromu, co je nejblíž. OK. Od toho začne odlítávat kusy kůry, až se začneš dostávat skrz líko na ten, na to o to třebo. Opatrně. Rolničky mi řekli, že by tam mohla být nějaká tajná stezka. Není tam někde nějaký tajný vchod? Já v ten moment zbystřím. Začnu hledat stopy. Já ho nevidím furt, jo, nikde. Ne, hoď si na perception. Máte, můžu dát jako stopy jako investigation? Ale já nechci být jako... Můžeš zkus to, okej. Okay. Poslal špatných zpráv, ale já bych se fakt šel podívat na naší karavanu a radši bych prohodil do města. Není tady bezpečno a minimálně já jsem dostal zaplaceno za to, že se dostane do města. A kdo ti zaplatí, když jsem se ti zaplatil, je tady v té jeskyni? No já bych se taky šel podívat. To není vypravitel, mě platí jako Lion Shield Company, mě jako neplatí ten, co platí zřejmě Pilgrima. Jako, já mám kontrakt normálně, že jako odvedu tu karavanu, jako to, co tady dělám, už je jako i tak přes čáru. A mě neplatí nikdo, ale pořád tam mám Degona, který je zraněný a ten se asi neubrání, tak tam bychom mohli rychle běžet a jenom zjistit, jestli jsou v pořádku. A když byl v pořádku, tak se pak domluvíme, co dál, ale asi bych to udělal co nejrychleji, protože jestli byl poslední, že se třeba a jestli dobíhal? Nevyspal, nebo přesně, no, jako, nebo se neuměl oblíct, nebo takovýhle věci, to on taky občas problém, tak šel, běžel poslední a teď už to tam je celý mrtvý, že jo, tak pojďme rychle, ne? Počkej, a jenom jsem udělal ještě 13 tu investigation, jak jsem měl to stopy, jestli jsem nenašel, kde on se ztratil. Nenašel si bohužel nic a Pilgrime, tobě to taky nestačí, ten hod, bohužel není po něm fakt jako vidu ani slechu, ne. A v tom moment se točím na teda, ale... No, vy chcete teda zpátky, a neříkali, že oni na nás počkají do setmění? To už nemáme moc času. Ale to už tam nemáme živý. Ale podívej, my jsme v té jeskyni jsme vydráždili něco velkého, něco, co o nás vědělo, něco, co na nás pustilo poměrně hodně vody, takže to je asi docela chytrý. A mám takový pocit, že to, že to jako propláchl vodou a pak nás nenašel, to asi neuspokojí. A bál bych se o to, že nás šel hledat. A vzhledem k tomu, že my jsme byli schovaní, tak se bojím, co by mohl najít. A já bych se nerad vrátil k dalším rozsekaným koním. No nejenom koním, že jo, hlavně, Taro, nejenom koním. No tak, nejenom koním. Tak co? Já se asi tak počítám v tu chvíli vracím, ne? No, když ho nevidíš, jestli se chceš vrátit, tak teď se přepojíš zpátky ke skupině. No, na jako chvilku jsem tam ještě pohledal, takže, ale asi mi to nic nebylo platný. No nebylo lepší nahlédnout té jeskyně, když jsme tady u ní, teďka když jsme tady, a zjistit, co je. To půl hodiny odsud, ta jeskyně. Počkej, vy řešíte, jakože teda bychom šli zpátky, jo? No a jak jsme daleko odsud? Tam se můžeme vrátit vždycky, víme, kde ta jeskyně je. No odhadem, no, jak jsme půl hodinu tam odtať, jakoby od hlavní cesty i půl hodinu od té jeskyně. Od karavany jsme jak daleko? Matyáši? To je, jste tak na půl cesty mezi karavanou a tou jeskyní. Okay. Předtím jste šli přibližně tu hodinu. No tak prostě, necelou. Hele, jako já bych fakt potřeboval jít do té jeskyně, protože prostě tam mám ty svoje šéfiky, jo. Ale na druhou stranu zase jako takovej borec, teda nejsem, jo, abych tohle se všechno zvládnul sám. Takže jestli mě v tom necháte, tak pěkně děkuju, ale... Ne, necháme, pak se sem vrátíme. Já bych šel pro... Vrátíme se sem, jenom prostě zkontrolujeme, jestli náhodou ty lidi, co nás sem přivezli, a hlavně Dagon, jestli je živej, to já potřebuju. Já jsem slíbil, že ho dovezu živýho do Phandalinu a za to ručím. Takže já zase nechci dělat nějaký unáhlený věci, jo, jako jsem udělal před chvilkou. Ale já bych vlastně už kouroupe nejradši zase běžel zpátky k karavaně. Pojďme, ztrácíme čas. Ale ten tvůj týpek ti neuteče, ty no. Ale jdem mrknout na karavanu, když to nevíme zpátky, No tak dobře, ježišmarja, jako jestli jste mě přihlasovali taky rychle, ale pojďme už, ať to neřešíme, protože jo. Jinak se tam fakt nikdy dostane. Takže poklusem. Jo. Takže poklusem. Dobře. A když jakoby se budeme zhruba blížit, myslím, jakože tak teda víme, že... Mm-hmm. Když zhruba třeba budeme poznat, že už se trošku blížíme, tak bych jako zpomalil a začal bych být ostražitý. Já bych zkusil jako naslouchat, jestli uslyšíme třeba něco, nějaký křik, řinčení nebo něco takového, až se budeme blížit. Jako...
A v ten moment, kdy oni konečně zvolní z toho běhu, tak se začnu jako držet to svoje břicho a začnu strašně vdychovat, nadechovat. Takhle nemůžeme. Takhle to nepůjde. Zatímco se o to pozastaví a vydechává se, vy zpomalíte a víc jakoby opatrně se přibližujete. Neslyšíte žádný řinčení nebo nic takového. Vlastně čím víc se blížíte, tím víc slyšíte akorát tlumený hlasy, který si tak nějak normálně povídají, až dojdete blízko té cestě, na které stojí celá ta karavana. Stojí tam tak, jak jste ji tam nechali. Všichni jsou na vozech, zatím vás ještě nevidí, protože jste kousek od té cesty schovaný ještě za stromama a oni nečekají, že se vrátíte takhle brzo. A vidíte dvojčata, který sedí na tom voze. Jeden má založený ruce a ten druhý tam tak jako spíš vlastně postává a tak klepe nohou a chodí tam a zpátky a furt si zase něco jako povídají, tak jako jste slyšeli kafra celou dobu. Zatímco Alfred si vepředu v té své přihrádce přerovnává zbraně a Isarin chodí kolem dokola té karavany a tak vyhlíží. Teď momentálně se kouká na druhou stranu do lesa, takže vás nevidí, ale evidentně se snaží hlídat, kdyby náhodou. Já jdu k těm dvojčatům potichu, což nevím, jestli mi půjde, ale jenom jako... No, přesně. 6 a 14... 7. OK. Co chceš teda dělat? No jdu normálně k ním. Jako, okay. Jestli to zvládnu, to mě zajímá. Zkouším. Okay. Dobře, ty se pomalu našlapuješ a máš pocit, že se blížíš a že o tobě nikdo neví. A vy ostatní vidíte, jak on jde, každý krok zařinčí a přitom šlape na ty větívky a normálně dělá hluk, to je stejný, jak kdyby šel normálně. Vidíte, že dvojčata, jak si tam povídají, tak se ho na chvíli všimnou a pak ho jako neřeší vlastně a povídají se jako dál. A Albert teprve si tě všimne a jak se blížíš k těm dvojčatům nepozorovaně, tak on najednou se skočí z toho kozlíku a rozběhne se k tobě a říká, no tak co? Co se stalo? Všechno v pohodě? Kde jsou ostatní? Pojďte sem. Co teda, našli jste je? Ne, já jsem zkoušel, jak moc jsem nenápadnej. Jo, takhle. My jsme se vás přišli zkontrolovat, jestli jste v pořádku. No, jsme v pořádku. A co vy? Ale jako, my jsme tady v pohodě. Běžel tady goblin. V lese běžel další goblin. Bacha, jo? Asi spíš hlídejte tady tím směrem. Ukážu, odkud jsme přišli. Jo. No tak to nám došlo, jenom jsme nechtěli nic náhodě, tak nebudeme hlídat jenom jednu překvapil. Stranu. Málem jsem vás úplně všechny překvapil. Málem jsem nás překvapil, kámo, a tak tě poplácá po boku, protože tě nedosáhne na rameno. A teďka, když víme, že jste všichni v pořádku, tak můžeme zpátky do jeskyně. Já si nemyslím, že to je dobrý nápad. Jako, do jeskyně se můžeme vrátit, až zajistíme, že tohle všechno bude bezpečí. Takže jste ji našli teda, tu jeskyni. Jo. No našli jsme ji, ale to, co jsme našli vevnitř, už jako není hezký. A nechte mě hádat, goblini? No bylo jich tam něco většího než Bob a silnějšího než Bob. A takový takhle, docela takhle, jako takovýhle čelistí to mělo. Takovýhle, ukážu celou prostě moje celý předloktí. OK. A tak to se dalo čekat, tak oni goblini málo kdy jsou jako sami, že jo? Většinou má nějakýho bugbera nebo hobgoblina, který je vede podle toho, jak je ten klan velký samozřejmě. Kolik jich tam asi tak bylo, jestli jste tam hodně, byli? Hodně. Hodně, to není moc. Nikdo, kdo umí počítat, kolik jich tam bylo? No, toho, co jsme vyslíkali, říkal, že jich je 13, ale 13. Viděli jsme jich tak 5. To si musím zapamatovat, 13. Hodně. Okay. No tak aspoň tato informace se bude hodit, až se vrátíme. Dobře, no tak pokračujeme teda do Phandalinu, nebo se chcete vrátit? No, já bych šel pro poklad ještě. Padáte docela zdrchaně, tyvo. Já jsem v cajku, ale pro mě se furt nic nemění. Jako, hele, Alberte, nic proti tobě, ale já jsem se za tebou vracet nechtěl, jo? Mně to přišlo nesmysl, prostě když už jsme tam jednou šli, tak jsme to měli dořešit, že jo, a nevracet se. No nic, no, ale tak když už jsme tady, kdo všechno by byl za určitých podmínek ochotnej jít ještě zpátky do té jeskyně? Až občas. Raz, dva, tři. No tak to jsme... Taro, tak se zůstáš no, tak tady sám? Jako, nebo... Co s váma mám dělat? Tak jako... skvělý. Hele, tak prosím no, tě, Alberte. S tom, že jo, ale... Prosím tě, Alberte, ještě trošku trpělivosti. Dej nám chvilku času. Já se ti za to podměním.
Hele, já jsem ti, když jsem tak jako trošku čilil, jo, odpočíval, já jsem ti vyřezal prostě takovou sošku, abys jako věděl, že jsme ti za to vděční, jo, tak prosím tě. Tady, jo, tady vidíš krásná sekírka prostě, jakou máš, jak si rubal ty koně, to se mi moc líbilo. OK, a tak si ji od tebe vezme. No. Tak děkuju. Máš něco na památku, kdybychom se nevrátili. Dobře. No nic, tak o tom potom. To jste tam asi měli hodně času, že se stihl vyřezávat. No tak... Odpočívali jsme trošku. Já jsem čekal na ostatní, tak jsem se trošku nudil. Bojovali jsme trošku jako výšok. Hele, takhle, jestli máte pocit, že je to nad vaše síly, tak to nechte bejt. To není, to není, to je pod naše síly. Pod naše síly. A jeden z těch dvojčat, který jsou vzadu na tom voze, tak říká, hele, já teda nevím, jo, ale domluvili jsme se, že pojedem do Pandolinu. Není to žádná jako obecká výprava tady a my bychom rádi jako taky už jeli. Víte co? Jako ale my tady nechceme čekat jako do noci. Tady počkejte, počkejte, to už bude jenom chvilička, takhle vytáhnu si takhle svůj takovou mističku. Má tam, vidíte, tam má takový knedlíčky nadělaný. Hodím jeden knedlíček jednomu, druhý knedlíček druhýmu, aby se vám čekalo líp. Jdeme. A beru dráhu zpátky. Vidíš, vidí, že úplně totálně zmateně se na sebe podívají a na chvíli jsou sticha. Já běžím s ním, já běžím s Otem, ale jenom během toho běhu, ať každý pak rupluje svoje, ale jenom, to má čokoláda nebo ne? To jsou takový koblíčky. Ale to mě nezajímá, běžím vedle něj, prostě už to vůbec nevnímám. A to s Bobem běží zpátky směrem k té jeskyni. Albert tam tak jako bezradně stojí a říká, tak ale si pospěšte, jo? Dobře, prosím tě, hlavně bacha, kdyby něco jako si slyšel odsud, protože tam toho fakt nebylo málo. To mi nemusíš říkat, to nemám na starosti a nechá tě běžit, jestli. Okay, co víc mám dělat? Co okay. S nima mám víc dělat, jako pro karavanu? Kiki a Pelgrime, předpokládám, že běží to s nima? Dobrá, celá skupina teda tímhletím způsobem vyráží po goblinní stezce zpátky směrem k jeskyni. Ale myslím, že tam jako manči kunu po cestě. Ok. Tak jo, kdo to vede? A kdo běží první? Asi já. Ty, ok. Vedeš ostatní po té stezce, tak jak jste, tak jakoby, kterou znáte? Ne, já vím totiž, že tam byla ta pas, takže vedle ní běžím. Ok, dobře. Běžíte. Počkej. No. Pět, ne, běžím podél té stezky. Dobře, ok. Když jako běžím za ním a vidím tam tu pas, že to je jakoby hodně viditelná tam. Takže... Je prolomená, takže... Jo, tak já na něj zvu. Bobe, uhni, doleva! Dobře, a uhnu doleva. A pak doprava, aby to zase srovnal, že jo. Že on mě koriguje prostě, aby to podle něj. Dobře. Takhle na sebe pokřikujete, a vy ostatní slyšíte, jak se o tu hlas rozváhá po lese a probíháte všichni postupně. Co bychom bez něj dělali, veď? Kejvru, tak jako na kikibu, co bychom bez nich dělali. Bobe a Oto, jak běžíte kolem ty díry, tak se asi všimnete, že tam je nějaký goblin dole. Ale běžíte dál a vlastně chvíli se vám to honí hlavou, aniž byste si to v tu chvíli uvědomili, kdy to vidíte. A pokračujete směrem zpátky k jeskyni. Za nedlouho se dostanete velmi blízko toho vstupu, té malinký mítinky, kde je vstup do té jeskyně, tak jak si ji pamatujete. Já vás tady takhle hodím zase zpátky. A jak doběhnete vlastně před tu jeskyni. Předpokládám, že chvilku, než jste před tím vchodem, tak trošičku zpomalíte, abyste nedělali úplně velký hluk. Mm-hmm. A vidíte, že před tou jeskyní je normálně vyskládaný různý prkna a kusy dřeva a nějaký kusy velký jako zbroje a jsou tam opřený a je to normálně jakoby barikáda, která je postavená přímo před tou jeskyní a na ní je jeden kus dřeva, na kterým je takovým uhlem nakreslený jako stickman, jako postavička a něčím červeným je takhle přeškrtnutý. Aha.
Já bych se nejdřív chtěl podívat do těch křovisek, jestli tam nezahlídnu něco, co nás tam čeká, protože minule nás něco... Ok, hoď si na Perception. Aha. 22. Okay. Díváš se po těch křoviskách a ničeho si nevšimneš. Nicméně, jak to tam tak prohlížíš, tak si všimneš, že přímo za tím dřevěným valem, který není velký, je vysoký asi metr, metr a půl a má dokonce uprostřed takovou díru vystuženou jednou laťkou, pod kterou teče ta voda. Mm-hmm. A vidíš, jak za tím valem se schovával jeden goblin, který vás pozoroval a pomalinku se blíží směrem dovnitř. No, ne, není, ukážu takhle v ten moment jako vše... Jako, připadá mi, že to je strašně nenápadný, jo, ale jako asi tomu... Já se na něj rozeběhnu. Tak jenom ukážu takhle na něj prostě. Běžím. Prostě na něm ukážu. Moment. OK, Bob vyběhne proti tomuhle tomu goblinovi směrem k tomu. Proti sobě běžím, máme ne? Před sebou a chci jenom rozbít tu celou hradbu, protože taková vachrlatá, jsem pochopil, ne? Jo, jo, není to nic úplně jako pevný. Já běžím za ním tankem takhle vzadu, že jo, čekám, až to rozvalí a běžím za ním a v ten okamžik se snažím někomu dát pěstu. Dobře. Když se rozebíhají, tak sundám rychle luk a zkusím to jako... Když nám na ní ukázal, zkusím na ní vystřelit, jestli mi to okay. Povede, asi budem v nějaký cover mít, ale to je jedno. Dobře. To zkusím, jestli to povede. V tom případě vás poprosím všechny, abyste se hodili iniciativu. Vidíte, jak Bob se rozbíhá proti tomuhle tomu valu a všimnete si taky, jak ten goblin, jak se Bob rozběhne, si tohohle toho všimne, protože vás po očku celou dobu pozoruje a jak vidí, bíje, že toho velkého půl orka s dvouma štítama, tak udělá a Nome se rozběhne dovnitř. Kolik? Jedna. Nice. Já jsem hodil 20 zase. Krit. 13. Taky 13. Já mám 2. Mám 24. Ty vole, 12x tolik. Já mám 4 plus 4, 8. OK, 25 až 20. 24. Krit jakoby no. 20 až 15. Nikdo? 20 až 15? Mm-hmm. 15 až 10? 13, oba. 13. 13, oba, OK. Takže ty malý nožičky mají doběhnout, jo. 10 až 5? 8. Matěji. Ale i my házíš ty vole. Tak jo. Takže Otto, ty vidíš, jak se Bob rozběhne proti tomu valu, ale protože si si všiml jako první toho goblina, tak stihneš zareagovat dřív a můžeš hrát. Tak já v ten moment... Já jenom ještě si můžu přerušit, tak já si myslím, že totiž jsem poslední na iniciativě ti trochu pomůžu, je to tím, že já jsem vyběhl, ale pak jsem zjistil, že chci vyběhnout s těma štítama dopředu. Takže jako já vybíhám, ale během toho jsem si zasekl jeden štít a teď já to tak jako sundavám a snažím se mít před sebou, než se dál rozběhnu. Vidíte, tak, poslední. Tak jako tancuje prostě v tom a vlastně jako klopí tak předu prostě. Jo. Já jenom takhle přesně jako ten zaseknutý štít, takhle jenom jako v obkličku, oběhnu ho, že jo. A zkusím zaběhnout na ten bal. Jak je to vysoký? Pro nějak prosmíknu se tím? Nějak... Metr, metr a půl neprosmíkneš se, možná bys, potřeboval bys to zkusit přelíst anebo rozbít. Mhm. Ale když bys to snažil přelíst, tak to je akce, jako braný, nebo jak tam je vyřešeno? Tak ti to dám asi jako stížený pohyb akorát. Jo, okej. Okay. S acrobatic checkem, který tě ale nevezme akci. Tak já se zkusím si to přes to jako přelíst na nějak. Okej. A skočit na něj. On už je v tuhle tu chvíli nicméně. Pryč. Někde, počkej, Soráti, já s tebou uhnu, abys to, on mizí někde tady dozadu, ty seš teda tady. Já jsem začínal tady, takže 5, 10, 15. Já vám ještě tady ukážu přibližně kde je, abyste měli nice. Vision, protože tam ještě světlo dosáhne. A ty to máš teda 5, 10, já tě ani nebudu nechávat, ono to není vlastně tak vysoký, takže musíš mít házet 5, 10, 15, 20 teď, jo, no. Přesně tak. A prostě s tou, takhle jakoby se skočím z toho valu, co jsem takhle jako to přelez, jako stáču dolů a s tím boxerem se mu snažím dát jako ze vzduchu prostě pěšťovku, že tam mám okay, prostě do toho. Energii prostě toho, jak stáču, že jo. A... Krit! Wow! Dva si nebudu střílet, no. To se, dva kryty za sebou, to se mi snad v životě nestalo toto. Nice, cool, cool. A je to teda za 5 plus 9 damage, za 9 damage. Krát 2, ne? Ne, já jsem měl jedničku plus čtyřku plus... Jo, sorry.
Dvě damage. Dobře. Doběhneš k tomu valu, tak si na něj vylezeš, najdeš si jedno stabilní místo a normálně skočíš a použiješ váhu celého těla, aby se ho ze zhora nabombil a normálně mu rukou prorazíš hlavu. Cítíš, jak jednak on vlastně nejdřív odpor té hlavy a celého těla, který je napnutý v tom běhu, ale nejdřív povolí ta hlava a pak i to tělo a on normálně spadne do té vody. A vy ostatní dokonce vidíte, jak on skočil někam dovnitř, kde už úplně dobře nevidíte a najednou v té vodě začne vytejkat goblinní krev směrem ven z té jeskyně. Vidíte, jak on ještě zakřičel jednou, než tam utek a pak už úplný ticho. A já, protože si pamatuju, co dělala ta voda, tak takhle jenom uhnu. Ty chytrý. Tak jo. Dobře, takže tady leží mrtvý těličko, ty jsi uhnul a další na řadě jsou Kiki a Taro na stejné iniciativy. Prosím. Dobře. Taro má zvednutý luk, ale vidíš, že tam... Já už cílet. Udělal s lukem. Prosím. Já s tímhle neumím. Já si vytahuju ty svoje krátké meče a běžím teda někam... Čekej, to si musím tady teďka najít. Běžím se tam nachystat a skrýt do nějaký pozice jako nalevo na druhou stranu, než je Oto. Já to bych chtěla udělat. Okej, přesuň se tam, kam potřebuješ. Teďka tady mám nějakou černotu. Panebože. Za chvilku to udělám, jo? A skryju se teda, mám si hodit něco na skrývačku? Jo, jestli chceš použít akci na stealth, tak si normálně hoď jako schovávání. Dobře. Nenápadnost. Tak si házím nenápadnost. Wow, jedna, tak si házím ještě jednou. Wow, ty jsi na to nezapomněla. Cool. Jedna, takže jedna to je, teda doopravdy. Ty jsi dělala dvakrát za sebou jedna uhovita! Ty krávo! Nice, ty krávo. Já si myslel, že nejde totiž. Děkuju, Zuzanko. Já jsem mám dobrou storku zase. Tak to klobouk dolů. To RNG prostě funguje. Ok, takže kam teda ty běžíš? Ty jsi chtěla někam sem, si řekala? Jo. Ok. Vidíte, jak tam doběhne, jak běží Kikibu, prosmíkne se kolem vás, jako připraví se na druhou stranu TT a najednou zakopne. A málem už to vypadá, že spadne na ty kameny, které jsou přímo před ní a ona to nakonec vybere. Udělá krok pod jeden její noha a na mé se praští hlavou o ten kámen. A přitom se opře do toho valu, který kus toho valu se normálně jako zřítí na zem. Kus dřeva a jeden kus jako zbroje spadnou a udělají hluk. A já v tom udělám... Jako domino style, jo? Jo, trošku. Ona o to jakoby zavadí a kus toho valu normálně se razí na zem a do té vody. Pojďte, to je tady volná. A jenom začnu rychle šplouchat do té vody, ať to šplouchání je víc hlasitější, než to, co tam jako... Okay. Dobře, okay. Taro? Já překročím potok, nebo přeběhnu potok, uh-huh. Zhruba do těchto míst, uh-huh. A tam už jsou ty vzrostlejší stromy, jsme říkali. Uh-huh. Jako bonusovou akci se pokusím schovat za těma stromama a dobře. Připravím si luk a pozdržím akci, kdyby něco vyběhlo z té jeskyně, abych potom byl připravený ještě v tomhle kole vystřelit. Pokud nevyběhne, tak ta akce prostě že propadá normálně, jo. Ale jenom jako kdyby ve své iniciativě ještě si něco, no jasně. No. Skvělý, tak jo, hoď se prosím na stol. 28. Krávo, okej. Ještě jedna byla ta kritika. 28, schováš se tam, natáhneš luk a jsi připravený na to vystřelit na kohokoliv, kdo se tam objeví. Další na řadě. Je, vidíte? Tajný goblini. Elgrim, podle mě. Ne, ještě ne. Vidíte, jak s tý tmy tady najednou vykoukne hlava jednoho goblina z té místnosti, kde předtím byly ty vlci. V tuhle tu chvíli určitě vidí Kiki a vidí... Ota nevidí, protože ten je schovaný. Vidí Boba, jak se tam tak jako motá s těma štítama a blíží se zase zpátky. A vidí Pelgrima, který tam stojí a jako připravuje se něco dělat, ale ještě nestíhá se reagovat. Úplně stejně jak a vidí tam hlavně tu mrtvolu toho svého kámoše, toho druhého goblina. Mm-hmm. A najednou vidíte, jak jako spanikaří a začne bát KARK! KARK! A běží zpátky do té jeskyni. Stihne vystřelit nebo ne na něj? A stihneš. Vlastně ve chvíli, kdy se ukáže, má teda full cover, takže bude mít vyšší AC, protože je napulskovaný zatím tím, ale můžeš to zkusit. To by nám to zhrupilo. Stihneš to ještě dřív, než zakřičí.
Dobrý, to zkusíme. Pojď. Kilni ho! Fingers crossed. A protože tě nevidí, tak máš výhodu na tom. Kde mám kameru? Tady mám kameru. Máš výhodu, můžu 12? No, máš ne, plus výhodu. 7. Já mám 26 ten útok. A ještě můžeš zkusit kritiku. Jo, to je dvojnásobný damáž. Zkusím ještě jednou. Ne, tam byla sedmička, to druhý už. Okej, dobře. Hoď si na damage. Dobře. A já jsem neříkal, že dělám sneak attack, takže jsem blbej, ale to nevadí. Ne, ten dostáváš automaticky, protože máš výhodu na ten útok, takže máš sneak attack. Jo, dobře, takže 2d6. Ještě, že pomáhám. To nechci ani ukazovat. Mě padly dvě šestky. Vole. To bude vypadat, ale to tam vymaloval podle mě červeně. Ale počkej. Jsem na ně nešťák. Pěkný. Okej. Okay. Já tohle bych potřeboval taky, abych mohl ukazovat, že nešvindlu, jenomže já zvednu svůj komp. To bychom potřebovali my, aby ty jsi ukazoval, že nešvindlu. No, to je takhle. Okej. Ten goblin, tak ve chvíli, kdy vystrčí hlavu z té jeskyně a vidí tam toho svého kámoše a vidí tam Kiki, jak tam zrovna boří ten val omylem a těsně než těch vykřiknout, tak najednou přeletí šíp a ono mě zmizí zpátky někam do té tmy. Bez jediného hlásku. No, vidím ten šíp. Skvělý. Kolem tebe to proletělo asi. No, právě. Jo, a ten šíp proletěl těsně kolem tebe o to. Dobrá, tak v tom případě je další na řadě Pelgrim. Já se chci asi dostat na ten druhý břeh taky. Klidně se posuň. Respektive takhle, úplně nejdřív se zeptám jenom, jak jsou vysoký ty stěny, jakoby ta skála kolem toho. Vysoká. Ta vede samotný ty velký kameny, které jsou tady na úpatí, mezi kterými je mezera vedoucí do té jeskyně, tak jsou vysoký klidně několik metrů. Jo, a to dál je ještě vejš. No a pak jo, a pak se to jakoby už vejš, už se to člení, ale tam se dá těžko dostat. Leda by si vylez na nějaký strom a z toho stromu se dostal na nějaký záchytný místo na té skále. Ne. Normálně skáču doprava, prostě tam, počkej, vlastně já to můžu dát sám. Můžeš, jo. Takže, můžu takhle šikmo? Počítá se to? Šikmo se počítá, my to počítáme jako jeden, normálně se to počítá, takže každý druhý, který jde šikmo, tak se počítá za dva. Ale to musíme řešit. Pět, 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 deset, patnáct, dvacet, dvacet pět, takže jo. A já si myslím, že bys mohl prosím jenom trošičku odmáznout, ještě aby bylo vidět, kde je někde je schovaný za Pelgrimem, tak jenom aby to bylo víc vidět, vlastně ten lesík pod náma. Určitě. Děkuju. Takhle jsem byl, takže raz, dva, 3, 4, 5, můžu takhle? Počkej, takhle. Můžeš určitě. A tam je les? Tady tam je... Tam je takový křový. Tam jsme už byli. Tam je takhleto. Já vám to vlastně můžu už teď ukázat, protože tam vidíte. Abych se potřeboval skrýt. A... Tady někde tak, abych nepřekážel... Tarovi. 5, 10, 15, 20, 25 asi zvládneš, dobře, to tě nechám, a jestli se chceš ukrýt, tak si hoď na stel. Deset. To je málo. To nevím. Jako Pelgrim to nevím. To je tvoje kolo? A dám si taky opět dám takový ten čekací útok. Bohužel nemůžeš, Zdeženej. Protože jsi použil svoji akci, aby si se schoval. Taro to umí jako bonus akci, protože je rogue. Aha, ty už nejseš rogue. To je strašný. To nejsem, ale za to si můžu hezky pobrukovat. Jo, to je pravda. Můžeš někoho urazit k smrti, to je pravda. To je pravda. Takže si tam jenom tak kecnu a schovám se. Dobře, tak jo. A tím pádem se vracíme. Tím pádem se vracíme k Otovi. Ještě já jsem hrál, nebo nehrál? No, ještě hraje. Sorry. Hleda, že jsem tak pomalej. Tu jedničku. Jsme tak nízkou iniciativu, že jsem tě zapomněl. Pod radarem Game Mastera. To je ten moment, jako, když vidím, jak jako Otto jenom začne takhle hejbat, nějak, že už konečně vytáhnul ten štít, když začíná to jeho kolo, tak jenom
Oto, hoď nám tam kouzelný kamínek. Tak, a na řadě je Bob. Ty seš o to volen. Tak já vezmu... A tam zkou nových postav. Já na něj koukám, vůbec ho nechápu. A fakt to nechápu, jakože si říkám, tyjo, pak že já jsem hloupej a běžím a zkusím běžet, jestli můžu, jakože to zkusím, já nevím, jak moc to Kikibu rozbila, tu část po levý straně, a chci běžet tou částí, která je teda rozbitá, a vlastně celou zničit. OK, hoď si prosím na sílu. Na sílu jako ro jenom, jo? Jo, no ne, asi si dej tu atletiku klidně. To je jedno. Ty vole, já si srandu. Ty se o to přerazíš, jo? Až si fakt neměnili role. Čtyři. Nádhera, okej. Okay. Tak se rozběhneš proti tomu valu a tak, jak předtím Kiki vlastně zavadila o jeden ten kus a vysypala ho, tak se proti sobě zapřeli dva kusy zbroje a jedno dřevo. Takže ty ve chvíli, kdy do toho naběhneš a máš pocit, že to zlomíš jednoduše, jasně, tak normálně, protože je ti to tak jakože poprsa, suverénně do toho naběhneš, ale ono to najednou nepovolí, tím je to zapřený o tu stěnu a ty se jenom přehoupneš na druhou stranu. A ono to udělal takový ten... Že uděláš jenom, ano, no, se jakože vlastně hlavou dolů převalíš. Že vidíte jenom, že nohy, jakoby, boba, jako a pak zmizí za tím obraným malem. Vlastně naběhneš břichem se přes ten hořejšek vlastně svezeš dolů, takže dopadneš obličejem první na zem a nohy ti zůstanou vyset opřený nahoru o ten vál. Jo. Tak já se ale tam... Já se tam teda zvedám nějak, jako jestli můžu teda za nějaký... Já jsem tam šel 5, to je 25, takže já běhnu 30, tak za to... Nevím, jak mi to dovolíš, nebo jestli to je akce, nedovolím, nebo co? Nedovolím, protože se musíš zvednout, jseš proun po této špatné akci. Tak tam ležím. Ležíš na zemi. Okay. Můžeš použít svoji akci, aby si se zvednul. No, to já asi neudělám. Já udělám to, že vezmu jeden ten štít, co mám na sobě, jako tak, jako že ho držím v té ruce. Ano. A dám na něj ruku. A ty normálně poprvé v životě vidíš o to, co ještě nikdy neroleplayoval, a OK, budíš, se hrozně tiše vstekám. A hodím ti ten štít a on si vidí. Jakou barvou? Normálně žlutou. Normálně žlutou. Okay. Když mu u toho jako... nabíhá žilka a fakt to dusí v sobě, jako fakt se snaží se nenasrat a potom víc ho to sere. Jo. Buď spinu, to bude dobrý, to bude dobrý. To je moje kolo. Dobře, další. A to. A se podívám ten štít. Teďka tam takhle jenom nakouknu s tím, já vezmu takhle do ruky a takhle nakouknu s ním a zasvítím dovnitř do té jeskyně. Dám takhle světlý krok nejdřív, že očekávám. Potřebujete nějak vidět, jak moc to svítí? Nebo? Hele, svítí to 10 feetů dopředu, takže vlastně nevidíš ho moc dál. Teď v tuhle chvíli ti můžu ukázat ještě. Já se pohnu i takhle a ukážu mu, co vidím. No. Sorry, teď jsem toto. Takhle přibližně. Svítí to 20 feetů 20? Dim lightem, normálním a 20 dim lightem další, takže 40. 20, což ale pořád ještě jakoby rozeznáš, co je co, takže to je tak. V pohodě, to je dobře. A takhle. No počkat, pardon, já do toho nechci kecat, ale dopředu to přece, tam je vidět, ne? Tam jako není tma. Ne, je tam tma, je to jeskyně, je to jeskyně už tady moment. Já myslím, že jeskyně je jenom to vpravo teďka. Ne, všechno je to jeskyně a tam dozadu dosahovaly akorát paprsky zvenku minule, takže jste viděli kousek dopředu, ale dál do té jeskyně už se ty paprsky ztrácely a vlastně tam se už opná tma. A já se takhle tady zastavím, se podívám, co mám teda dělat? Tak asi připravím ten štít a bráním se štítem, kdyby tam někdo útočil a jenom jako dávám si... Svítíš jako target prostě úplně. To se mi zamlouvá. Jsem si udělal tanka. A prostě jenom dávám do jacky. No, OK, tak jo. To je teda tvoje kolo. Další na řadě je Kiki a Taro. No tak já se nějak trošku pozbírám, jo? Mhm. Opráším se. Tvářím se, jako, že to je všechno vlastně cool a chtěla jsem to udělat. Otevřela jsi vlastně cestičku, nemusíš ten vod přeskakovat, máš tam díru na jednu. A takhle se budu šoupat dál, takhle jako nad
nad Ota se šoupnu. Okay. A 5, 10, 15, 20, 20. Dám si nějaký krytí, jo? Zkusím si hodit znova, jestli mi to dobře. Jasně, jasně, dej si krytí, akorát měj na mysli, že Oto tam stojí, má před sebou ten štít, který svítí. Pokud se postavíš před něj, tak se stojíš před tím štítem a nemáš se úplně čím krýt, nemáš svůj štít. Uvidíš, že si tuhle tu krásnou starou. Připravit na to, že budeš uhybat, ale vlastně nemáš tady úplně... A říkám, Zuzo, všichni goblini uvidí tvoji siluetu krásnou starou. On to jako fakt na spál. Připadá ti, že ti to dělá na spál, ale on jako kouká na ten jako štítek svítí, takhle se to jako prohlíží. A furt ti svítí fakt jako do ksichtu, že máš pocit, když se snažíš v tom spole, tak to fakt nejde. No, tak já jsem se takhle pošoupla za něj, když jsem zjistila, že krásně svítím. Jo, okej. Okay. Oto ty vidíš, jak vyběhne před tebe a vidí před sebou ten dlouhý stín, který dělá na zemi a řekne si, jo, shit, to je pravda, ono se schová. A 17, tak předpokládám, že se mi povedlo si nějak schovat. Na schování, okej, okay, dobře, 17. Jo. Tak jo. Taro? Já, když se pohybuju ve stealthu, tak mám poloviční pohyb, že jo? Ano. To znamená... Ale ty já... už nejseš ve stealthu, protože jsi mezi tím vystřelil. Protože jsem střílel, máš pravdu. A, no dobře, tak v tom případě 5, 10. Tohle si to beru jako těžký terén, takže 20 tímhle způsobem. Ano. Můžu se schovat sem do téhle části, jako opřít se o tu stěnu a zkusit se pod ní schovat? Jo, dovolím se hobit, takže se můžeš jakoby přitisknout k té stěně zády. A zkusím se znova schovat a... Pozdržím znovu akci s lukem, kdyby něco vyšlo tam, jako, kdybych něco že? Viděl jít, že bych případně jako vystoupil lehce do strany a jenom vystřelil a okay. Stealth mám ale pouhých 13. Dobrá. Tak jo. OK. Tak, já teď musím vymyslet, co tady budou dělat goblini, který jsou vevnitř. Slyšíte ze zhora, kromě, a já přepnu hudbu, protože už jste vevnitř. Jste tady mám takhle připravený. Tak, vy, kdo jste vepředu, to znamená Oto, tak neslyšíš úplně dobře, co se děje nahoře, slyšíš tekoucí vodu a možná zaslechneš i nějaký těp, ale nedokážeš úplně dobře poznat, odkud tenhle ten zvuk jde. Dobře, OK, tak jo. Dále pokračuje Pelgrim. Já se chci zeptat, dokážu se proplíst mezi nima dovnitř do té jeskyně? Lejdu se tam jako hobitě? 5, 10, 15, 20, 25. Jde mi to přesně takhle, ale jde mi o to, jestli tam je dost místa na to, aby, jako, jak jsem hobit. Je, ano. Jste hobiti, jste malí, takže se dokážete jako kdyby proplést jedním místem, ve kterém stojíte, ale akorát ne. Musíš svoje kolo skončit na volném místě. V tom případě to jako dělám. A ještě bych chtěl jenom se zeptat, jako vidím, vlastně míjím toho jednoho mrtvého goblina, že jo? Mm-hmm. Má nějakou zbraň u sebe? Jo, vidíš, jak má jeden krátkej oštěp, jenom vlastně jakoby dřevěnou tyč, která je jakoby vybroušená do špičky, a jeden krátkej meč. Super. Takový okousanej, opotřebovaný hodně. Ale normálně jako funkční. Jo. Super, tak běžím takhle a beru, jak jdu kolem něj, tyhle já klikám tady na zoom, takhle běžím, jak jdu kolem něj, tak je tam zvednu ten krátkej meč. Mm-hmm. Jo? Ano. Tak tam si ho zašoupnu jako prostě. A dostanu se sem, jestli tomu rozumím správně. 5, 10, 15, 20, 25, jo. Taky, jak chceš. Já tam přes ty figurky totiž nevidím, jestli je to jeden nebo dva feety, teda 5 nebo 10 feety, ten vchod, víš. Je to vlastně jedno, tohleto obojí ti vyjde na 25 feetů. No, tak prostě, jdeme tomu takhle. Dobře. Druhýho skřete tam nemám, víš, asi u sebe, vevnitř. Je tam, jo, když teď vejdeš do té místnosti, a to vlastně kdyby hledali Oto nebo Kikibu, tak by ho taky viděli, ten leží někde tady, za tím kamenem, normálně jakoby svalený. Vidíš jo. Vlastně, jak za tím kamenem jenom na zemi takhle trčí nohy a nahoře kouká šíp a víš, že je někde za ním. Tak
tady jsem a můžu si vlastně taky dát. Jo, ale já čekuju ten vchod, dám si jako pozdržím si akci, mm-hmm. a čekuju ale ten vchod, tu díru, kam jsme předtím nakukovali. Jo, tam je teď tma, tam bohužel nevidíš, ale kdyby si tam třeba něco zaslech, tak tam můžeš zautočit, když budeš chtít, to ti dovolím, to je v pohodě. Takže pozdrženou akci na cokoliv agresivního z této strany. A můžu tím pár, a můžu to ještě, pardon, tím pár změnit a dostat se sem? Klidně, jo. Tak super, tak takhle, abych si mohl částečně přákladit za ten šup. Dobře, a máš pozdrženou akci. Jo. Já mám jenom interní humor, jestli mi to teda Game Master dovolí, ano. Tak jsem rozjel. 2.35, Matěj, jo? Pojedeme dál, zatím já si píšu, jestli dáš jak nějaký rekord, jo? Ty mě neprovokuji, jak já se začnu stopovat v tobě. Tak jo, pojďme, právě metu, máme metu. Tak jo, tak se ukaž ty, Bobe, za jak dlouho hráš kolo. Okay. Já jsem teďko na řadě? Jo. Super, beru štít. Běžím dopředu, ukážu vám kam. Raz, dva, tři, jo, to je těžký terén, takže raz, dva. Já ti spěžím, podávám ten tvůj štít. Nepotřebuji, já mám ještě jeden. Raz, dva, tři, no, čtyři. Jestli se ho chceš vzít, tak se ho můžu vzít. Nech si ho. Raz, dva, tři. Bobe, za půlku pohybu se musíš zvednout, protože ležíš pořád u toho valu. A díky, takže mám... Za 10 nebo za 15? Ne, takže to mám jenom... 6 políček, takže jenom 3, takže raz, dva, a jako akci dám dash a udělám 3, 4, ne, raz, dva, 3, 4. Máš normálně. A jdu sem. Okay, a tam zůstanu, okay. Nemám ten svítivý štít, to je všechno, co dělám, ještě jestli můžu jít vojedno, tak bych šla rád vojedno dál, protože tam ještě, myslím, vyšlo, a jestli si můžeme... Ty vidíš. Co se děje kolem. Že já vidím, přesně tak, tak když mi ukážeš, to je všechno, co jsem já dělal, kolik mám čas? Já jsem to nechci počítat, nenašel jsem stopky. Dobře. Ani stopky nenašel. Prosím tě, Bobe, kolik máš AC? Shit. Jsem byl tak rychlej, že dostanu přes držku. 18. Okay, ježíš dopředu schovaný za ten štít, postavíš se před Ota a najednou cítíš na tom štítu. Jak ti tam a koukáš a narazil ti tam normálně štít někde s týtmi a ty vidíš vlastně ve tmě. No vidím, proto znamená, tam jsem vepředu, proto jsem vepředu, abych mohl říkat, co se děje. Ve chvíli, kdy jsi tam běhl, tak ti můžu ukázat ostatní tohleto, prosím nás v tuhle tu chvíli ještě nevidíte, ale Bobovi to musím ukázat. Je tam přibližně 3 metry nad zemí, taková lávka, která vede zleva doprava z jedné místnosti do druhé, které jsou jako kdyby nad zemí. A vidíš, že na tom mostě stojí jeden ten goblin, který po tobě vystřelil. A už se hledá další šíp a normálně se otočí dopředu a zakřičí Kaléžák! Něco v goblinštině. Já tomu rozumím. Jo. Zavolal druhej bazén, překladu. Druhej bazén? Ano. A to je teda o to okolo. Jenom ještě si může jediný Popovo. Poslední, co já udělám, Popovo, sorry. Tak nic neříkám, ale doufám, že jsem aspoň vidět tím ozářením, což nevím, ale ukazuju doleva. Za tím štítem, aby to nebylo vidět, tak mám takhle sebou štít a ukazuju tam. To znamená pro vás ostatní, myslím, že stačí dvakrát kliknu? Nebo jak se to dělá? Jednou dlouze podržíš, musíš jo, toho. Jo, sem. A ukazuju nahoru, jakože prostě, jo, to je jediný, co dělám. Jo, dobře, okej. Okay. Na vás, jo. Všechny ostatní. A tohle to vidí jenom o to v tuhle tu chvíli, bohužel, protože okay. Kikibu je schovaná za ním, za tím štítem, dobře, má šanci vidět a Taro i Pelgrim. Já jsem ani neviděl, kdo je za mnou, že jsem rychle běžel, takže to jasně, jasně. Ale držím tam teda pozici, fakt mám před sebou ten štít, je mi jasný, že to asi ještě párkrát schytám. Dobře, všechno. Tak jo. O to, teď jsi na řadě ty. Já bych chtěl zařvat první, bacha, bacha, možná poteče voda. Já se tady, co vidím tady nalevo, ano. Nějaká jako, tam ještě vidím, že tam si mi svítí světla zrnička, jakoby to, co to vede, to vede nějaká ulička nahoru, nebo co, nějaká šachta, nebo co to je? Ty vidíš, že ty vlastně vidíš jenom úplný úpatí, ale je to takovej hodně prudký kopec nahoru, který ještě v polovině má jakoby srovnání, takže vlastně ten tvar, když si představíš, tak je nahoru, stupínek a zase nahoru a tam nahoře vlastně to končí a je tam chodba, která vede dál. To jste vlastně viděli minule, když jste tam měli ten kamínek, takže si to pamatuješ. Je to jako kdyby si představil dva hodně vysoký schody. A šachta, jako vlastně trochu, jo? Jo, v podstatě, okay. No, v podstatě. Tak já v tom momentu dal 5, 10, 15. Teďka, jak vidím, co vidím, jak daleko v té šachtě, jestli tam na mě něco kouká nebo nekouká.
A v té šachtě ty teď 5, 10, 15 si všimneš toho goblina na té lávce, kterýho si doteď neviděl, a tady nahoře v té šachtě ti ukážu, jak to šachta vypadá. Tam nevidíš nic, tam vidíš vlastně tak akorát nahoru, že je to, že je tam vlastně, že tam pokračuje chodbička, ale je taková napůl zasypaná, máš pocit, že ji ani ty goblini vlastně jako nepoužívají. Nevypadá úplně průchodně, i když by se jí dalo projít, kdybyste to zkusili a byli šikovní. Světlo tam není, že jo? Světlo tam je, protože on nese ten svítící štít. No, než jsem, on předtím, vlastně tam běžel, než tam běžel, ne. Tak tam nebylo žádný světlo, dobrý. Já vlezu tady dovnitř jako 20 pohyb svůj. OK, ale každý to, tady už je to jakoby těžký terén. 25, takže teď už to je 25. Teď už vlastně lezeš přes hromadu kamenů, která je nasypaná přímo pod tím jakoby stupínkem. OK, no a tak tady takhle skončím a svítím dovnitř do té jámy, aby moji lidi viděli, že? Jo, OK, dobře. A dávám si doč akci zase. Čímž pádem vlastně, protože odneseš to světlo, tak úplně zneviditelníš tohle místo. Toho goblina nahoře. Mm-hmm. A i toho goblina nahoře neuvidíme asi, že jo? Ne, vy ho nevidíte, tohle je odkrytý pro Boba, protože ten má Dark Vision. Jasně, ale jako by, vy ho nevidíte. Nám končí tady, že jo, vize, jakoby. To bylo jakoby takhle naschvál, myšlený v mojí hlavě to bylo tím způsobem, že já jsem schovaný mimo ten směr té vody, jako když poteče. Jo, že mě jakoby nesemele, kdyby tekla náhodou voda. Jo, já rozumím. Ale abych byl furt jako schopný tím štítem svítit těm mým lidem jako na ten fight, že jo? Rozumím, v tom případě, když řekneme, že jsi teda někde jakoby tady, 5, 10, 15, v tom případě jo, dokážeš vlastně dosvítit až na tu lávku, takže i vy ostatní, pokud byste tam viděli, protože vy kromě Boba máte všichni zakrytý výhled tím rohem, tak byste viděli až na tu lávku. Okay. No, další na řadě. Další na řadě je Kiki a Taro. Já nechávám Taro. Děkuju, dobře. Já teda využiju toho, že jsem pochopil, že se tam něco děje, podle toho, co řvali. A vbíhám 1, 2, 3, 4. I dostanu se spod tebe, dostanu, dobrý. 5, proběhnu kolem Boba rychle. Podmlává zase stále, mě, už to je to klasika dnes. Pod tebou, promiň. Mám stále luk v ruce, protože jsem ho měl celou dobu a prostě když ho uvidím toho goblina, tak asi nezaváhám a rovnou vystřelím. Tady je to bez výhody, protože bohužel vedle něj nikdo z nás není, takže to prostě jenom vystřelím. To tě nedá výhodu, Lesníka, tak, ale ty jsi byl za... On běžel přede mnou. Mám 5. Pode mnou, přede mě, víš? Jo, to běžel, ale protože byl v zákrytu, zastartovaný a ten goblin o něm nevěděl, jo, tak máš vlastně výhodu toho útoku, protože ono tobě nevěděl a ty si vyběh a vystřelil, takže jsi ho vlastně překvapil, tím pádem máš v tuhle chvíli výhodu. Dobře, tak mi padlo úvodně 2 a teďka díky výhodě mi padlo 19, takže děkuju. Wow, okay. A v tom případě je to 26 ten útok. A jestli to je stealth attack, to jsem doufal, že uslyším. Tak je za 9 damage. OK, dobře. Vy vidíte ostatní, jak Taro tam vyběhne a jakmile vidí toho goblina, tak jenom namíří a vidíte, jak ten goblin vlastně zase dostane do hlavy nebo těsně pod hlavu do krku a jenom udělá pár kroků dozadu a vlastně přepadne dolů tady do té vody a je mrtvej. Cool. Mm-hmm. A v rámci bonus akce, jestli můžu? Mám volnou bonus akci, že jo, ještě, pokud se nepletu. A máš volnou ještě bonus akci, pořád ano. V tom případě jako rouk můžu použít dash, pokud se nepletu. Mm-hmm. Nebo nemůžu, až můžu. Až od druhého levelu. Vlastně shit, tyjo, i ten stealth jako bonus akci můžeš použít až od druhého. Ty jsi mi minule říkal, že můžu, tak já jsem myslel, že můžu, tak v tom protože případě... Protože jsi to splet, sorry. Jdejte dál, zatím takhle pohodě. Jo, jasně, že jo. Takže nemůžu, dobře, tak v tom případě pohodě. Takže nemůžeš. Protože to je cunning action, že mi teďka došlo. Že vlastně jakoby nejseš tak silný, jak jsi smyslel. Největší. Najednou ti dojíždí ta line koksu a říkáš si, tyba, co to bylo hustý, to se musím naučit. No jasně, to je na druhý cunning action, no. Teď na to koukám. Pardon? Dobrý, tak v tom případě nic. Dobře, je to teda všechno, co děláš? A v tom případě ve svý bonusový akci šáhnu do toho váčku, kde jsem měl ten Bobův kamínek, který minule svítil, ale já nevím, že to kouzlo trvá hodinu, že jo, mám takový pocit. Mm-hmm. Takže ho vytáhnu a doufám, že bude svítit dál, a když si s tím, že nesvítí, tak ho zahodím prostě na štvaně. Žbluňk. A teď teda Kiki.
No, já vybíhám, jo. Dávám se teda do pozoru, mám ty svoje dva meče v ruce a vybíhám, nevím, kam se až dostanu. Máš 5 políček pohybu. Super. Tak jdu. 1, 2, 3, 4 tady vedle Tara. Můžeš ještě jednak vystřelat, teoreticky. Jo, my jste jich jsou strašně blbě jak. Oh my god. Ah. Chceš ještě o jedno dopředu? Chci ještě o jedno dopředu. Někde bych se tam ráda zasteltovala. Dobře, ok, doběhneš až sem, vidíš tam toho mrtvého goblina dole, na té lávce už nahoře nikdo není, nevidíš žádného dalšího goblina nikde kolem, takže se můžeš v klidu tam někde jakoby schovat pod tu lávku. Tak jo. A hoď se teda nastal. 13. Ok. Dobrá. To je tvoje kolo? Ano. A v tuhletu chvíli slyšíte, jak najednou se balí kamení a šplouchá voda a vidíte přímo před sebou, jak se z té chodby nahoře vyvalí velká vlna vody, tak akorát vysoká, aby se dostala těsně pod tu lávku. A poprosím Kiki, Taro a Bobe, abyste si hodili... Na mě dáváš důraz! A Bobe! No, na co? Si máš zkušenosti, jak přemýšlím, jestli ti nemám dát výhodu. Ne, poprosím, abyste si všichni hodili Dexterity Saving Throw. Dexterity vyloženě. Bojka. No, jsi master největší. 14. Začínáme trošku na strany. Není to akrobatika, jo? Je to vyloženě jako čistě dexterita. Je to dexterita saving throw, záchranný hod, který tam máš extra. Jo, takhle, jo, tak tu mám plus 2, dobrý, tak v tom případě je to lepší. 16. 3. 3, dobře, Bobe, ty si rovnou hoď ještě na záchranný hod na sílu. A Kiki? Já mám 15. Upiče! Tady nohaj za tohle kostka už. 15. Dobře, ok, tak jo. Máš tam takže... Mám. 8. Dobrá. Kiki, ty se přitiskneš ke zdi a vlastně najdeš si takovou kapsičku v té zdi, která je tady dokonce vidět vlastně přímo tady, do které se namáčkneš a i když tě to celý jako odsákne, jsi celá mokrá a vlastně cítíš dost velký tlak, tak se tam dokážeš udržet. Taro, ty na chvíli vlastně... Když vidíš tu největší vlnu před sebou, tak využiješ ty schody a tu zeď a normálně se rozběhneš proti zdi a jako vyskočíš tak vysoko, aby tě ta vlna jenom lízla spodem, takže ty spadneš zpátky do té vody, chytíš se stěny a vlastně zůstaneš na místě. Je to jedna vlna, která jenom projde a spodem. Já to je kontinuální proud. Jo? A ty, já? Bobe, já? No jasný, já? Okay. Já to vidím a slyším a chci vám hrozně poradit, takže normálně řeknu, bacha vlna, hlavně ať vás nespláchne, protože to by bylo... Ok, Bobe! Takže, Bobe, ty dostaneš 3 body zranění okay. A ta vlna tě odnese až někam sem. Já surfuju, ty vole. Tak a zpátky tě ta vlna vezme, zvedne tě... Kam? Až tak do piče? Okay. Jo, až jako ven. Zvedne tě z nohou a vlastně jak ztratíš pevnou půdu pod nohama, začneš mávat, snažíš se jako udržet nějaký balanc, ale vlastně tě to obrátí na záda a jak tě bere sebou ta vlna, tak se praštíš vlastně do hlavy a do ramene o tady ten roh, než je to normálně, než je, přijde to vlastně rozšíření, ta voda tě vyplaví jakoby napřed. Já mám takový dežavý, trošku. Už jsem tady jednou byl. Už tady jednou byl. Tentokrát tě ale zastavil ten val, o který jsi jakoby opřenej a znovu ležíš na zemi, jo? Dobrý, díky bohu za val. Dobrý. Takže to je tenhle ten. Ten to přežil, nebo ten to provalilo? Ten val to přežil, nebo ten jsem provalil? A ten val si asi protrh v tuhletu chvíli, takže okay. Tady na té straně zase kus, teď vlastně drží už jenom ten prostředek, který je takovej vachrlatej, protože nemá ty dvě opěry po stranách, ale vlastně zleva i zprava teď už je to vymlácený. Všichni utočí na goblin, jenom já na val, chápu to správně. Jo, ano, dobře. Ty máš svý větrný mlýny. Jo. Tak. Slyšíte, jak zezadu ještě slyšíte další hlasy, slyšíte bojový pokřiky takovým malým skřípavým nepříjemným hlasem. A vidíte, jak z té tmy
vybíhá jeden goblin tady. Slyšíte, že za ním jsou ještě další? Tohle je teď v tuhle chvíli jediný, který ho vidíte, který vybíhá. Tanky vlastně proti tý, protože celá ta jeskyně vede jako kdyby nahoru do kopce, protože jsou tady ty skutky na těch místech. Takže vidíte, jak se zhora s týtmi najednou zpoza rohu vybíhá goblin s mečem v ruce a běží přímo proti Kikibu. Čímž končí goblini své kolo, na řadě Pelgrim. Já se chci zeptat, z té díry, kterou jsme původně předtím koukali, nejde žádný světlo, jo? Je tam tma. Můžeš se na to pořádně zaměřit, když se tam takhle teď letmo podíváš, tak ne, nevidíš tam vůbec nic. Pokud si to chceš pořádně prohlídnout, potřebuješ na to použít akci. Jo, tak v tom případě já teď, když je po, už v té vlně počítám, že jo? Tak se raz, dva, tři, čtyři, pět, vejdem se tam takhle dva? Jo. Se dostanu sem a vlastně můžu střílet tady na tohohle z toho týpka jednoho, že jo? A můžeš. Cool. A to dělám. Tak jo, pojď na něj. Kolik to bylo, Laco? To bylo úplně suše, půl minuty, cool. No ještě si neskončil, ještě házej a počítej. No, jenom, že to pak ty vole víš jak. No jasně, že jo. 19 se trefuje. Plus ještě teda plus nějaký 6 nebo 8. Pohodě, se trefí. Trefuje. Házej na damage. A to je... No to je 6. Aha. 7. Okay. Jakmile vyběhne z té tmy, ty zároveň běžíš přes tu vodu a jak ho vidíš, vystřelíš po něm a jeho trefí ten šíp a on jak běží, tak ho to trefí a on padne na zem a je mrtvý. Vlastně, na zemi přímo pod tím mostem. Naběh prostě. Jo, on běžel přímo proti tomu, takže ten štít se pak dostal na půl cesty skrz toho malý tělíčko. Krása. Já si nemůžu říct, co byste bez mě dělali, že? Ne, teď to můžu říct já. teď můžu říct. Konečně se dostávám zase do akce. A slyšíte, jak si tam Pelgrim takhle si pochychtává pro sebe. Tím teda končí tvoje kolo. Další na řadě je Bob. Bobe, máš všechno, celou zbroj plnou vody, ležíš na zemi v bahně, máš štít takhle položený vedle sebe, jsi zmatený, brní tě, nebo jakoby zučí tě v hlavě od té rány, kterou si dostal do svojí helmy cestou ven z TT. Máš všude vodu. A vlastně chvíli ti trvá, než se vůbec orientuješ. Co chceš dělat? Tak úplně tak jako, že fakt už na sraně, tak jenom se zase jako zvednu. Trčí ze mě teda ta voda. Vezmu si zase zpátky ten štít. Tohle už ne, už se nechci koupat. A běžím dopředu, ale běžím tak, že poběžím. Takže se zvedám zase, že jo? Takže jsem jího, 15 feetů. Takže jdu jenom sem. A sem, jestli to správně chápu. Že ještě jednu dva... máš tři políčka ze šesti. Já myslel, že to je těžký terén, ta voda, nebo není? A tady v tom ústí asi teď super, úplně ne. Super. Potřebuji se podívat, chci se podívat teď doprava, jestli tam náhodou někdo nám nejde dozad. Jo, chceš na to spálit akci, nebo se jenom podívat? To je dobrý, jenom se podívat, já běžím dopředu. Ok, nikoho tam nevidíš. Ok, super. Takže to je 3, to je všechno a potom můžu jako akci si dát dash, to znamená sprint a dalších 6 políček běžet dopředu, že jo? Jo. Ok, takže já musím ale oběhnout, takže 1, 2, můžu tady takhle mezi ním? Můžeš. Jo, kdyby to nešlo, tak do něj drcnu. 3, 4, 5. Jak se, Taro, vidíš, jak se kolem tebe najednou prořídí ten půl ork, který tě malem srazí do té vody a je nasranej. A vidíš, jak má naběhlý ty žilky, úplně vidí, já jsem fakt nasranej. Běží s tím štítem dopředu prostě. Bobe, jsi v pohodě? No vidíte, fakt jako, ale teď jsem jako roztomilý a normálně, tak začíná to vypadat jako děsivě, že dopravdy jako fakt, jako, já jsem zařval záměrně jenom dole, ale když běžím kolem možná... tebe, tak se štíš jenom takový mumání. Pčan, zapijím, zabral všechny, tohle tam ne, zabral všechny, všechny ho zmátím, ty vole. Já se asi leknu, že to je ten bugbear možná, jako. Bobe, a ty, protože máš Dark Vision, tak vidíš další kus týhletý chodby a vidíš vlastně asi tohle všechno. Vidíš tam jednoho goblina, který tam zrovna vybíhá, takovou malou chodbou a vidíš tam vlastně v tomhletom místě, sorry, počkej, vidíš tam
v tomhletom místě vysypaný kameny a vidíš tam, jak vlastně ještě vytékají zbytky vody. To je pravděpodobně okraj toho bazénku, který oni jakoby zrušili, aby vyplavili tu vodu. Já vím, že to tomu asi nepomůže jako pravidlově, ale chtěl bych jenom příběhově, že jsem takhle vepředu a jakoby fakt se vlastně snažím víc bránit spíš Kikibu než sebe, tím štítem, jo, já tu abilitu ještě nemám pravidlovou, ale plánuji si nakoupit pak, ale jakože jenom fakt dávám spíš ten, představ si to tak, že já jsem vedle ní a ten štít mám takhle před ní. Ty jí fakticky v tuhle tu chvíli dáváš minimálně zvýšený bonus na AC, protože stojíš před ní, ale a děláš jako kdyby zákryt. Není, vlastně. Jo, ale štít není přede mnou, ale před ní, to je pro mě důležité. Jo, takže jenom jakoby držíš, ano. Dobrá, tak jo, takže to je Bob a další na řadě je Otto. Laco 2.40. Shit! To jsem tě překonal. Do prdele. OK, battle continues. OK. To se takhle jako teda zvedne. Jako on tam jde do toho vody 5, 10, 15, 20. A když tam vidí tu mrchu, můžu po něm hodit ten štít? Jako chceš po něm hodit ten štít, jestli chceš. To je výborný nápad a neuvidíme nikdo. Jo, to je přesně to, co chci udělat. Udělám 25 a takhle vezmu ten štít, jsem nasraný, že ani nedošáhnu. Mm-hmm. Jako po něm hodím takhle ten štít, prostě jako disk. Okay. Jo, to je, ty vole, já nic neuvidím, ty hoď si... Teď budeme řešit, jakou stranou spadne. No. Hoď si prosím na útok s nevýhodou a použij svoji obratnost bez zdatnosti. To znamená jenom 20 plus tvé obratnost s nevýhodou. Nevýhodou, jasně. Takže nejdřív první je 15, druhý je 15, takže 19. OK, dobře. Běžíš, jak vezmeš ten štít, hodíš ho jako disk a vidíš, že ten goblin, že ho ta vlastně záři z toho štítu oslní, takže nepozná dost dobře, že letí přímo proti němu a normálně se mu trefíš do obličeje tím štítem. Hoď si na damage. Čím házím? Tohle to bude 1d4 plus tvoje... Dexterita. Dexterita, jo. 8 damage? 8? Jo, okay. A vidíš, jak ho normálně schodíš zpátky. Podobně jako Bob předtím rozbil toho goblina, když ten štít hodil, akorát jsi to udělal zepředu. A on spíš než, že bys ho jako rozsek tím štítem, jako to Bob udělal předtím, tak vidíš, že jsi ho vlastně povalil na kámen, který je přímo za ním a ano, mě slyšíš pošupnutí, jak on vlastně na něj spadnul. Takže tenhle ten je taky pryč. Tuhle a kam odletěl chvíli... ten štít? Doufám, že odletěl moc daleko. Ten štít tam leží a já si hodím, jakou stranu spadlo. vidíš, jak ten štít vlastně se trefil do toho goblina, on spadl dozadu, křupnul ten kámen a jak se sesunul, tak ten štít se sesunul s ním a tak spadl na hranu a obrátil se tu svítící stranu dolů. Nice. Takže dělá nějakých 5 feetů dim light. Dejme tady, pardon! Což mimochodem znamená pro vás všechny ostatní. Že nevidíme. Že až na mě. Úplný tmě a vlastně vůbec nevíte. Což znamená, já vám takhle poschovávám tohle, jenom abyste viděli to, co je přímo kolem vás. A vlastně nevidíte nic jiného. Já vidím zase to dimlight, že jo, si myslím, jako odkud září ten štít. Jo, a ty vlastně vidíš, nevidíš ani tady, ani tady, ani... tady tohleto malý místečko je vlastně to jediné, co ty vidíš teď z toho štítu. Nice. Omlouvám se. Trochu to další na řadě jsou Kiki a Taro. No, je to hezká situace. Je úplná tma. Mm-hmm. Vidíš, že tam je nějaký světilko za rohem vepředu. Tak já jdu pomalu obezřetně, jo, u toho podle mě zakopnu o Boba, nebo minimálně prostě o ten štít si dám prostě hlavičku a jdu pomaličku k tomu štítu, se chci přiblížit, jo, co nejblíž. Dobře, a vidíš, že je to za rohem, takže nejdeš přímo k tomu, ale tak šáháš po stěnách a pohybuješ se směrem dopředu. Můžeš teda 5, 10, 15, 20, chceš až k tomu štítu? Jo. V tom případě se můžeš dostat až sem, tam, kde se dostaneš přímo na světlo. Jo. S tím v tu chvíli teda vidíš a přibližně takové velké místo. Shit, sorry, to jsem tam nakreslil místo toho, abych... Můžeš to vyklikat.
odstranil ten Fog of War. Je to přibližně takhle velký místo, který vidíš. Vidíš tam, že je tam další goblin přímo před tebou najednou, který byl od tebe. A ten najednou, ten jak tam běží proti tobě, vidí, jak nejdřív jeden umře před ním, druhý umře před ním, přiletí ten štít najednou, který zabije jeho kámoše, takže se na chvíli zastaví a vidíš, že tam stojí vlastně vyděšený s mečem v ruce a koukáte z 5 feetů sobě navzájem do očí. No, tak já už toho nemůžu moc dělat teďka. Můžu jako akci. No, mám akci. Aha, tak v tom případě na něj zautočím. OK, pojď do něj. Jo. A i bonus akci, pokud by se chtěla útočit i levou rukou. No, udělám to. Dobře. Takže každopádně teda si štít jsem zvedla jenom tak, abych viděla, opřela, jo? Mhm. Otočila. A to bys potřebovala aspoň bonus akci spotřebovat, mimochodem. Pokud já chceš ten štít otočit, abys udělala světlo, no, na to ti dám bonus akci. Potřebuji světlo, no. Protože to není úplně jako use an object vlastně, dobře, je to takový jednodušší. Hmm. OK, tak v tom případě jako bonus akci prostě otočím ten štít, aby bylo vidět, jo? OK. A jako akci teda zaútočím tady na toho lumpika. OK. A házím si tedy. Pojď. Tím pádem já ti teda ukážu, co všechno vidíš. Štít je tady, takže 5, 10, 15, 5, 10, 15, velký území. Bazén. Ten je mimochodem prázdný. Tak já mám 15. Jo. OK, 15 se tak akorát trefí. Vole. A teďka házím 2d8, že jo? Teďka házíš, ne, ty útočíš jedním mečem. Krátkým. Jo. To je 1d6. A přidáváš. Což je podstatný rozdíl, baby. Kde jsi vzala 2d8? Nevím, kdo se to vymyslela. Ne, to ona si jenom podle mě vymýšlí číslo. Jo. Podle mě pořád neví, co je nejvyšší. Vždycky větší, vždycky si vymyslí větší číslo. Nikdy zkouší, nejvíc. Jestli už není na vyšším hodnotu. No, jasně. 2d12? Že hdej si jsou d20 stěnky sem. 8k6, ten malý meč, je to tak? Je teda plošný damage v okolí 30 feetů na všechny, že jo? Jo, klasický krátký meč. Tak jemnej godlike efekt prostě. Kolik? 7. 7, ok. Dobře, vyběhneš proti němu, vidíš, jak tam najednou stojí, tak vlastně na vteřinku se oba zastavíte, kdo zareaguje první a tu uděláš a zapíchneš ho. Hero move. Beta verze hero move. Panic move, no, klasický. Takže to je tvoje kolo? Taro? No, já využiju své kolo k tomu, abych šáhnul do batohu a vytáhnul jsem a rozdělal jsem oheň v lucerně, kterou u sebe mám, a abych tady viděl, protože já tady nevidím. Já s tím spálím akce, jinými slovy asi. Jasně. Počítám. To určitě jo. Protože to chvíli trvá, že jo, než to křísneš a než si tě podaří zapálit. Aha. Chtěl bych vidět teďka kolem sebe a... Máme někoho chytrýho v družině. OK, já ti teda regionu, co všechno vidíš. Jasně. Což zvu je... mezi ním na Ota, ty blbečku jeden. Pak se otočím na... Já ho zabil! Dobrá rána. Na něj kejvnu. A svůj pohyb, vzhledem k tomu, že tam tu lucernu teďka máme, a vidím, že vepředu světlo už je, tak já tu lucernu položím sem do tohohle místa, abych viděl, kdyby nám šel někdo dozad a posunu se 1, 2, 3, 4, asi 5 sem si stoupnu. Hele, tady v tom místě je ta voda hluboká a hlavně je tam takovej malej jakoby jez, přes který si musíš dostat, to znamená, ale dokážeš proběhnout kolem Ota po tý jakoby pevnině, takže tam se tam dokážeš dostat. Jako musím to břicho dát trochu na hele, stranu, aby... ta lucerna zůstává ležet tady, jo, v tom případě viditelnost je v tuhle chvíli taková, jako vidíte teď. Protože já ji nechci jíst v ruce, ale zároveň chci, abych viděl jako záda, kdyby něco, si jich třeba všimle. Kdeže zůstává ta lucerna? Tady na tom místě. Já ji tam nakreslím. Bude, počkej, ještě jednou mi, prosím tě, ukaž jenom pěkně mi to místo, kde leží. Tady jsem ji pokládal, jakoby nad ty schody, aby svítila. Okay, takže pod ten most, na ten most, aby bylo vidět i, no. Dobrá. A do té chodby za nás. Tak jo, to je Taro. Teď. Pět, deset, patnáct, dvacet,
25, 30. Ze tmy se z ničeho nic přímo proti Kiki slyšíte těžký kroky. Ze tmy se najednou vynoří tato velká věc. Vidíte toho bugbéra, který má víc než 2 metry, dlouhý ruce, celý chlupatej, skrabatělej, goblini obličej, jak vás viděl už na dálku, ale viděl, že pro vás je ve tmě. A využil toho, aby udělal takovou kličku kolem toho kamene a vynořil se ze tmy a rovnou zaútočil. Což v tuhleto chvíli mu dává výhodu na útok. Ta kritika. 17. Takže. On hodil kritiku? Jo. To je kokot. Tohle nehází běžně jako hráč. Ne, ještě, že to nehází běžně jako hráč, já jsem docela spokojený, já jsem proti němu. Jo, to je pravda. Tak já si přemýšlím, jako to vlastně v jistě nemám rád, jestli jako hráče nebo dejte. Začíná mi pocit, že v tom není moc velký rozdíl. Jo. Ale to není manču. Ty ses neschovávala Kiki nebo něco, že? Nebo nebránila, nebo tak? Jenom abyste teda věděli, co tady mám na Dice Tray, tak on má 2d8, klasický útok a hodil kritiku. 4d8. Takže může zabít. Plus svůj bonus. 6, jako... minus 12. 7 je 13, 4 je 17 a 5 je 22. Plus 2 je 24. Přesně, že jsi instakillnutá. Sorry. Vidíte, jak vyběhne a máš vteřinu na to, aby si zareagovala, než dostaneš velkým vlastně velkým kijem, který je kolem dokola pobitej železnýma plátama, ze kterých jdou takový trny a ty vlastně vidíš, jak se najednou blíží k tobě a víš, že už s tím nedokážeš nic udělat. Chceš ještě nějak reagovat? Já chci skočit do té vody. Dobře. Vidíte, že vlastně asi Taro a Oto, vidíte, že Kiki najednou chce jakoby uhnout a skočí stranou a v tu chvíli se ale po cestě potká s tímhle obrovskou zbraní, která je na konci té dlouhé ruky a vidíte, že daleko spíš než by si uhla, tě ta zbraň normálně jako kdyby nabere, trefí se ti do hlavy a vidíte, jak jí normálně prorazí hlavu a přimáčkne k té stěně. A bezvládný Kiki na tělo se sveze na zem. Kiki! A je jako bez hlavy. Vzádu na tom mostě, tak slyšíte. Tam nasrany jak svině. Zmizela! To bylo zlý tohle. Obrovská rána a slyšíte, jak ten velký bugbear zařve. Tak pojďte! A puf, ještě dá jednu ránu jako do země, jenom aby vás vyděsil. A čímž v tuhletu chvíli končí jeho kolo. A... 25, 10, 15, 30. A zároveň s tím vyběhne tady nahoře na tom můstku jeden goblin a ještě dozad zaútočí Otovi. Byl ale schovaný, nestihl to v rámci svého kola a neplánoval to, jenom prostě vyběh, vy jste slyšeli běžet, natáhl šíp a tuš, postihl těho dozad. Tohle se určitě trefí, je to 17 plus něco, Oto? No, 17. Pardon, není to s nevýhodou vzhledem k tomu, že je blízko? Není blízko, protože je nahoře na tom místku, který je co metr vysoký, on je jakoby, on střílí dolů. A dostaneš 3 životy zranění šípem, vlastně jenom se ti trefí ze zadu do nohy. Ale nestihne už se vrátit zpátky, takže zůstane tady na tom můstku. Jaká svině! To končí jejich kolo. Sorry, Zuzo. Další na řadě je Pelgrim. Viděl jsem to, neviděl, viď? Vidíš, jo, ten je nasvícený. Jo, vidíš. Myslím tu smrt. Viděl jsi. Viděl jsi mezi nima, jsi viděl tu velkou ránu, viděl jsi určitě, že trefil Kiki, nejsi si jistý, co s ní je. Jenom vidíš, že se tam objevilo jistý, to velké tělo a přišel ta ránu. Rozběhnu se a raz, dva, tři, čtyři, pět, je to tak? Mhm. Po pět? Takhle? Jo, klidně. Ale ty to běžíš tou vodou, ty jo, to tě asi nenechám, protože pět. Tak počkej, tak vlastně jasně, voda, tak... Co je vodou, tak je těžký pohyb, těžký terén, takhle.
já tam vidím blbě, sorry, jo. Jakoby ono pod tím goblinem je taky můstek, jo. Musíš to brát potaz, no, že tak no, no. Je... Matěj, v pohodě, máš zbůstky času. Dva, tři, čtyři, pět, takhle se dostanu. Jo, dostaneš. Fine. Tam vlastně stojíš po kolena v té vodě, ale uděláš ten poslední krok až do té vody, takže vidím, vodě. Vidím, vidíš bandera nad sebou, na té lávce toho goblina, který zrovna střílí jako po otovi. Jo, prosím tě, když jsem šel tady kolem, tak jsem zvedl ten tu lucernu, jo. A, okay. A zároveň, když jsem tady míjel toho žlutýho, což nevím, kdo je, tak jí pokládám takhle na tu zem. O to. A to. Jo, tak jí pokládám vedle o to, jakože něco si tu zapomněl, baby. A, to je moje. A to už na něj dostřelím, ale na Bugbeara. A to už na něj určitě dostřelím. Už vidím, vidím na něj, takhle to myslím. No, takže na něj střílím. A normálně lukem. 15 plus. A 6, 21. Se trefí. Pojď si na zranění. A je to... 4 plus 4, 8. 8, OK, dobře. A jako bonus akci dávám, prosím tě, Bobovi bardovskou inspiraci, nebo jak se to jmenuje. Jo, OK, jak to provedeš, jak ho inspiruješ? Já ho mám promiň, kolik byl ten, promiň, že tě přerušuju, kolik že byl ten damage? 8. 8, OK. Dobře, inspiruj. Ty jediný, ty bláznivý, ty jediný, a můžeš se jim moc, tak to udělej! OK. A přijde na kože to bylo? A na mě. A vlastně, a ten konec, jak jsem takhle jako trošku zahysterčil, tak si opět zase tak jako rozechvěje vlastně jako roztetelý ten vzduch a jak to má fakt v tu chvíli, to je takovej... A jenom to v tobě, Bobe, prostě probudí, víš, Já už jsem na srny jak sviň a teď... No a tohle ještě udělá jo, jako... Lišnu, jo, grumš. Ono je to ale trošku jiný totiž, Bobe, protože zatímco doteď si viděl Rudě a zvlášť teď, když si viděl Kikijinu smrt, tak jsi na chvíli normálně měl pocit, že ztrácíš kontrolu nad sebou, jo, jak jsi nasranej. Tak teď se ti najednou rozjasnilo. Přesně, jsi pořád nasranej, ale máš pocit, že to dokážeš namířit tím správným směrem. Dobrý, po první životě, OK. Tak jo, to je Pelgrimovo kolo, další na řadě je Bob. Kolik to bylo? 3 minuty 11, vedeš. A dal si inspiraci, tak držím obu. Takže moje kolo. Já běžím. Potřebujeme tady pomoc. Můžu běžet mezi těma hobitama? Dovolíš mi, nebo jak můžeš? Mám přeskočit raz. Jo. Můžu takhle? Jo, dva. Přeskočím mi klidně. Jo. Mm-hmm. 3, 4. Tady zhebnul někde ten goblin. Jo, a je tam taky Kiki na zemi. A vidíš, jo, na to teď kašlu, protože jako by jsem úplně na straně chci sejmout tohle hajzla, pak se starám. A je tam goblin a ten měl v ruce meč, nebo Kiki, tam má určitě lepší meč, takže vezmu meč Kiki, což bude cool, protože ho killnu jejím mečem. Okay. A jdu do něj. A jsem na straně... Radeš mi nápady. Řvu. A já jsem třeba hustý, když se naseru, ale jsem dlouho na nikoho neutočil, takže beru ten meč, vůbec nevím, jaký má stát, takže potřebuji pomoc a jdu do něj. Dobře, zautoč. Zaútoč, použij inspiraci, to znamená hoď si 20 stěnkou, přičti si k tomu 1d6 a přičti si k tomu svoji obratnost a svoji proficiency, protože nebo, to... Nebo sílu může, ne? Počkej, já se pro jistotu podívám, myslím si, ne? Může v obojí, ne? Na short sword může obojí, no, kdybys chtěl. Pravda, můžeš i sílu, kdybys chtěl. Jedno z toho slib. Takže 9, 12 a 14. A 14 dohromady i s tou inspirací? Hmm. Bohužel netrefí. Okay. To znamená, ty běžíš proti němu, vezmeš ten meč a vlastně jako kdyby to byl kus klacku, si ho s tím snažíš praštit a on tě to normálně tyž odrazí tím s tou svojí zbraní. OK. Tak na něj prostě pak jenom řvu a snažím se jenom tak jako mávat tím mečem před ním, aby šel po mně a po nikom jiným. OK, dobře. To je tvoje kolo? Mm-hmm. Oto, seš na řadě. Tak, o to tady vezme prostě plnou parou, ignoruje toho hobit goblina za mnou, 5, 10 taky prolezu, takhle nejdřív vtara oblezu a Bobovi prolezu nohama, chtěl bych povíst nohama i tady tomu Bugbearovi. Okej, okay. Určitě to můžeš zkusit. A chtěl bych takhle za něj.
Dobře, jseš teda teď ve tmě. Mhm, ale na něj vidím, ne? Počkej. Na něj vidíš. To není ve tmě. Tam je ten štít, ne? Ten štít byl nad... se otočil. Hlavně já jsem přenesl lucernu, bacha. Ta lucerna je tady vzadu, ta nedosvítí za roh. Ale a kde byla Čiky, tak tam otočila i štít, že na zemi. Máš pravdu a já ti ukážu a dám ti ještě čas si rozmyslet, jestli sem chceš, protože ten štít ti odhalí. Počkej, 15, hele, takhle, tohle ti odhalí. Asi přibližně tuhle tu vzdálenost, ale abych byl zase fair, tak tady to. Je jako kdyby v zákrytu za tím kamenem. V pohodě. Já tam vlezu tady takhle za ten zákryt. A tady bych chtěl takhle bejt prostě. Okej, dobře. I když mi tam takhle odkryješ zase. Já vlastně to nevidím, že jo. Ale jako vidím tam, cítím tam, že tam je takový ten sloupek. Že jo, očekávám. Takže já bych se chtěl pozičnovat, že ten sloupek by měl i bejt kus vidět. Tak bych se chtěl pozičnovat tak, že ten sloup mi bude na levý straně. Já vlastně, když se podíváš tady, tady ten sloup, myslím, že jo, který jako zavadím. Jo, takže bych chtěl mít, abych byl krytej, kdyby na mě letěly šípy jakoby ze spoda, jestli to dává smysl. Nejsem si teď úplně jistý, sloupem myslíš tady to? Ne, sloupem myslím tuhleto, na čem jsem, tady. Tohleto, tam je, hele, tam je, to je velký bazén prázdný a je tam vlastně vystavená... Ne, tady. Já myslím tady to, já myslím tady to. Jo, tohle, už to vidím, jasně. No to bylo, co to je, jo. To je takové, počkej, stalagmit. Jo, takže to je jako sloup. Jo, není to sloup, ale je to, no, je to vlastně takovej, který jde nahoru, stalagmit. A druhý jde dolů, rozumíme. A stalaktit. Je to homole. Jo, přesně. No takhle, no a nejdřív tomu bugbearovi chci prostě narvat strašně ty boxerem do koulí. Prostě tam si jde, myslím, že má koule. Dobře, a v tom případě zaútoč. A myslím si, že mám výhodu, protože ho mám obklíčenýho, pokud se nemýlený. A to je pravda. Děkuju. Takže 5, to ne, ale 11 plus 4, plus 6, kecám, 17. 17 se trefí. Nice. Tomu dávám jenom za 5 takhle do rozkroku. OK, dobře. A potom ho chci kopnout takhle nohou, tou okovanou botou chci kopnout takhle do stehna. Dobře, zaujím. A utočím si taky zase s výhodou. Což je 21. 21 se trefí. A tady už nepřidávám ten plus bonus za tu dexteritu, že? Pokud se nepadá. Tady přidáváš jenom tu dexteritu, ne proficiency. Ne, počkej. Myslím u damage myslím. U damage ne, vlastně taky, protože to je tvoje jakoby monkská věc, že ty můžeš normálně útočit jako bonus akci plný útok, že jo? Plný útok mám, takže přidává se mi ta dexterita, dobrý. Myslím si, že ano, o pauze se na to podívám ještě pro jistotu. OK, takže a to bude teda v tom případě taky jenom za 5 damage. Dobře, OK. A pak se snažím jakoby fakt za ten stalagny nějak trošku schovat, kdyby šly šípy z toho jihu nebo z toho spodka, tak abych byl nějaký... Dobře, cover. Máš aspoň částečný krytí, není to široký, aby ti to zakrylo úplně, ale máš částečně pocit, že jsi safe. Vy ostatní, minimálně Bob, vidíte, jak on jakoby běží proti němu, najde si chvíli to místo, kde on se rozkročí, mm-hmm. A pak mu projde pod nohama, cool. Puf, na peremu ránu ze zhora, a jak projde na druhou stranu, tak se ještě otočí a z té otočky mu dá kop a vidíte, že ten bugbear je v tu chvíli najednou dost překvapený, že nejdřív ta rána do koulí ho jako rozhodí, takže tím ztratí obranu na tu druhou ránu a dostal docela nakládačku od něj. Super. Další na řadě je Taro. Jo, já když vidím, že se začínají starat o toho bugbeara, uvědomuji se, že tam je za náma ještě ten goblin, jak držím ten luk, natahuji další šíp, tak se s ním rychle otočím za sebe a vystřelím nahoru na ten můstek a zkusím sundat toho goblina dolů, aby nám nestřílel dozad. Dobře, útoč. Normální útok. Uh-huh. A mám 18. 18 se trefí. Výborně, a jako sneak attack... To dáme... Sneak attack to v tuhle chvíli bohužel není, protože o tobě ví a nikdo nestojí vedle něj. Jo, dobře, tak v tom případě 4 plus 9 damage. Dobře, okej. Okay. Normálně ho střelíš do hrudi a on jakoby popře o malých zábradlí, který na tom můstku mají, a spadne na ten most, je mrtvej. A... Že padne dolů? Ne, zůstane nahoře na tom můstku. Jo. Dobrý.
A zkusím se pohnout. Zkusím se pohnout. Sem můžu, vejdu se tam za Boba, jakoby na ten malej kus, co tam je toho kamera. Jo, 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 vejdeš. Máš tak jako jednu nohu ve vodě, druhou na té pevnině. No jasně, ale jakoby připravím se tam jakoby na další kolo, že pak, abych už mohl došáhnout toho bugbeara případně. Jo, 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 to určitě můžeš. Tak jo, to je tvoje kolo. A teď bugbear. On dostane ránu od Ota. Se snažím. OK, víš co? Hoď si na zastrašování, Bobo. Jo, a já na to mám výhodu, protože jsem půl ork, by the way. True, pojď do toho. 9, já jsem ještě nehodil 6, já jsem ještě nehodil přes 10. Dneska. Takže to je 11. Máš s výhodou, okay. By the way. Já jsem hodil právě s výhodou. 9 a 6, takhle vypadá výhoda, že dostal se přes 10. Mm-hmm. Ty na něj zašlaš. On, jak najednou dostal tu ránu, tak se tak jako jednou rukou chytí stěny, postaví se pořádně zpátky na nohy a jak na něj zařveš, tak on udá. Zařve na tebe zpátky a pak natáhne tu zbraň a otočí se, ale zaútočí na Ota. Ale. To se asi trefí, je to 14 plus 4, takže 18. To trefí, 20 stěnou kostku potřeboval tady, už mám v Dice Jailu všechno, co tady je. Já jdu pro jiný kostku. Dice Jailu, já potřebuju. Mám tam nějaký ten cover navíc, když tam mám ten Stargnet jako? A ne, a dokonce, jak se po tobě ožene, tak ty uděláš krok dozadu, chceš mu jakoby uhnout, ale cítíš, jak se něčeho. Jasný, že tak živýho dotkneš za tebou, a co ti nedovolí úplně efektivně uhnout a puf, dostaneš od něj ránu. Je to jenom za 5 životů. Okay. Jenom. No, protože tě to tak jako škrábne přes ksicht ty ostny, který na té zbrani má. Zároveň, ale najednou ze zadu cítíš, jak se ti něco... Furně. Zakousne do nohy. Dobrý, já jsem si musel zkontrolovat, jestli se trefí. Kolik hodil? A za další... Jo, bylo to, podívám se jenom v rychlosti na statek. 16? To se netrefí, ale. Netrefí se 16? Ne, to se netrefí. To nepřekvapuješ, dobře. Cítíš, jak se ti něco kousne do nohavice. Ty se jako utrhneš, podíváš se a cítíš horkej dech. A máš tam byl ještě ten vlk. Vlk, ano, přesně. Do prdela, tam byl ještě ten vlk. Tebou najednou v týdně, kam si nevěděl. Svině! V tu chvíli, tady na tom můstku se objeví další goblin, který vyběhne a zaútočí na Pelgrima, protože toho vidí nejlíp. Kolik jich tam je ještě? To je jednička. Takže vyběhne, a natáhne ten luk a protože oni mají dost šitózní luky, tak ten luk udělá puf, na mém prastne v ruce a hodí ho dolů, vytáhne meč a skočí dolů. Jsem normálně na zem. Správně, kdy ten luk, ta tětiva, jak se roztrhne, tak by ho měla švihnout. Jo, měl by to vpláknout. Z toho mi ta škodí jako D1, ty vole, jako damage. Ne, i když se rozlomil luk, tak to nepřijde. Ten, já nevím, jak se to jmenuje, ten klacek, no má jako ten luk samotný. Lučiště, no. Lučiště, ano, to je ono, jemu se. Vlastně v rukou, on jakoby přelomí tahem toho luku, to lučiště, takže spíš mu zůstane v ruce ta tětiva, tak on zahodí, skopne z toho mostu, vytáhne meš, šum, skočí dolů a vlastně stojí tady dole a přímo před tebou. A to a se skočí jako tuhle vejšku bez problémů? Jo. Jo. Tohle je tak akorát na hranici, aby neměl problém to seskočit. To je tedy jejich kolo, další na řadě je Pelgrim. Nemám oportunity, asi nemám. Ne, to by se to sebe odcházet. Vydrž mi chvilku, počkej, nebuď tak rychlej. Já jsem myslel skrz ten fail. Pelgrim, pojď. Jo, já čekám na Laca. Můžeš. Jo, takhle, dobrý. Prosím tě, já se v tu chvíli otáčím na něj. Beru do ruky rapír, protože je počítám blízko na to, abych střílel, že jo? No a normálně ho kuchnu rapírem. Pojď do něj. No tak to je... Wow, tak to je rekord, 18 sekund. 15... Za 18 sekund stihl říct, tak já zautočím rapírem. 6... 21. To je ale hodně hustý, Matyáš, na matě.
Ne, jděte do prdele, ty vole. Vy si to začneme brát jako takhle, tak tam tohle už jako prakticky nikdo z nás nemůže hrát, ty vole. Promiň, promiň, ne, já jsem se tak jako joke, promiň. Říkám 21. Se trefí. Tak pojď, propíš, přišpen byl tam. 7 plus 4 je 11. 11 životů, jsem úplně zpátky, jednoduše. Jsem zpátky normálně v kostkách. Nice, ok. Nice. Takže to je smrt pro dalšího goblina. Ale normálně, a vypadá to tak, že mm-hmm. já jsem to jako zaslechl za sebou, protože řeším samozřejmě tam toho šmejda, ale jak jsem to viděl, jako slyšel teda za sebou, jako to prc, jak se mu to prasklo, pak se seskočil, tak jsem jako vlastně už absolutně jenom jako takovej reflex vytáhl ten a otočil jsem se a prostě jsem bodnul a normálně jsem ho jako v podstatě připích, až mám teďka problém, zase musím vytáhnout ten rapír, aby mi z něj vypadl prostě. Okay. Že za něj zatáhneš, musíš si pomoct nohou a ten goblin se nakonec sveze na zem. Jo. A vaše rapír vlastně černý od té goblinní krve. Přesně. A další na řadě je Bob. Tak já utočím na něj. To je pojď do něj. A mám to s výhodou teď? Teď to máš s výhodou. Ano. Naležím, ještě furt naležím. 4! A jako bonus akci jsem nestih udělal. 18, pojď, to snad zvládnu sám. 18 plus útok si říkal síla, to je 21 plus 2, 23. 23 se určitě trefí. Pelgrime, co jsi chtěl udělat? Jako bonus akci nestih jsem to. Nic. Dobře, okej. A 6 stěnou plus moje síla, viď? Jo, přesně tak. 1, super. 3, 4 životy. 4 životy, ok. On je teď momentálně otočený na Ota, takže ty vlastně jenom vezmeš ten a ho švihneš po zádech tím mečem. A řeknu na ní furt. Aby na mě kurva už začal dávat pozor. Můžeš si zase hodit na intimidation. Můžeš, ok. Ty kurva, 1. 13 plus... já mám výhodu... 15. 15, ok. Dobře. Takže to je tvoje kolo, další na řadě je Otto. Vidíš, že ten bugbear dostal najednou po zádech a otáčí se směrem k Bobovi. Je tu ještě mokrý čumák, hoďte sem světlo, nic nevidím! A chci kopnout, zase nejdřív začnu tím, že kopnu bugbear. Mokrý čumák. Pojď do něj. Takže s výhodou. Jo, jo, určitě. Takže to je za 12, za 16? Za 18. Za 18 se určitě trefí. Jo, a to je... do koulí za 8. Okej. Okay. Kopačka. Za 8 životů. Jo. Tak ho dodělej. No, jako jak mám tu okovanou botu. Tak prostě mu je zarazím do toho, no, já nevím, je to jako, úplně to musí strašně bolet. Popiš mi, co ten člověk dělá, jo. To je jako v animáku by mu ty koule takhle vypadly pusy. Kopneš ho do těch koulí a slyšíš normální křupnutí tý pádemní kosti, jak on najednou a najednou vidíš, jak pustí zbraň a padne na zem na všechny čtyři a omdlí bolestí. Takže leží na zemi ve zvědomí a tak dodýchává, ale vidíš, že z něj teče krev ze všech těch ran, který jste mu dali a že jestli není mrtvej teď ještě, jakože asi ještě chviličku není, tak brzo bude. Teďka, když už tam nedělá stín, vidím trochu toho psa tam, který vedle mě, nebo... Ten stín dělá bohužel ten kámen, ale ty vlastně víš, kde ten pes je, můžeš na něj útočit, jenom je schovaný v tom stínu v té tmě, to znamená, ty nevíš, kde přesně je a budeš na ten útok mít nevýhodu. Tak to přesně udělám. Ok, pojď do ní. Za 11 se mám pocit, bohužel netrefí. Ne. Prolítneš kolem toho psa takhle někam do tmy. Takže se oženeš do té tmy a jenom ti to projde na prázdno. Je tady mokrý čumák ještě! Chodím další na řadě. To už si říkal! Mně se Pelgrim stojící nad kytíním mrtvým tělem. Bum! Furt je tady mokrý čumák! Sorry,
Někde na řadě, nevím, co se děje. No. Děkuji, řekneme. Já bych řekl, že jsem, ne? Jo, jsem, tady, jo, jo, já jsem, sorry, slyšíme se? Jo, ne, ne, promiň, to jsme neslyšeli, to nějak nebylo slyšet ten moment. Jo, okay. A tenhle stan, je teda v bezvědomí ten bugbear, jsi říkal? Jo. Jakože umírá? Ano. Výborně. Přijdu k němu, vytáhnu, tam mám v ruce, položím a odhodím ten luk někde po cestě. Dobře, neřeším teďka úplně. Vytáhnu ten krátký meč. Normálně mu uříznu hlavu prostě. Cool. Okay. Jakože to nemám rád, ale prostě mu uříznu hlavu, jako protože mě naštval. Okay. A to se tak dělá hlavu. Lidem, který tě naštval. A teď upřímně řečeno, sorry, sorry o to, ale tebe teďka neřeším. A s tou hlavou se posunu sem za Boba a položím jí před mrtvou Kiki. Mm-hmm. A pak si u ní vyměním meč, že jí dám ten, kterým byl jako podříznutý, a vemu si ten její. A když to dělám, já nevím, jestli můžu v rámci bonusové akce ještě jako jí sundat ten krystal, který měla na krku, nebo který používala, takovej ten oblíbený, co měla. Myslím, že můžeš, A přivážu si ho na ten meč, který si nechám. Dobře. Tam prostě tak jenom bude jako, To je Tarovo kolo? Ten tam bude jenom cinkat a prozrazovat, až budeš házet stál. Já se pak převážu jinam, ale v ten moment jsem to neřešil. Cool, cool. Oto. Já už jsem taká hrál, tak podle mě je to útok na mě, jasný. Přesně tak. To je za dalších 5 životů. Najednou cítíš, počkej, promiň, já jsem hodil, jo, ale já jsem totiž hodil, já jsem ti to neřekl, já jsem hodil 19 plus 4, takže jsem se z toho protrefil a máš to za dalších 5 životů. Najednou vidíte, jak tam na něj takhle něco po mně jako kousne, zakousne mě a jako o to se přestane hýbat trochu. A normálně vidíte, jak se do toho světla objeví čumák, který ho normálně kousne za ruku a tuš a otáhne se ho do té tmy. Zmizí do tmy. Ještě na poslední, jako v ten moment, jak mě kousne, tak ještě zařvu poslední ten zákřik, že jo, prostě jenom. Jo. Co zařveš, možná to budou poslední slova, že jo, ty? To je taky pravda, to je taky pravda. Mokrý čumák! Tak jo, to je teda, na TPK? Cibule, Pelgrim, pojď. Dělej něco. Raz, dva. Jo, kurva, já zase hejbu ty vole v Zoomu. Já myslím, že Game Master už je na naší straně. Už to nám. 3, 4... Asi beru zase tady cednu, pači nikdo nepoužívá, kurva. Jo, jasně. 4... No, a můžu vidět něco dál teďka tímto, jenom? Máš ji teda u sebe. Máš u sebe tu lucernu, ok? V tom případě 5, 10, 15, 20, 5, 10, takže v tom případě vidíš vlastně přibližně takovouhle velikost té místnosti. A on mě tam jako tahá prostě někde pryč, jo? A jo, a ty vidíš, že Otto vlastně leží jakoby tady a nad ním je ten vlk, který ho jakoby tahá a tak začíná mávat tou hlavou a jakoby snaží se z něj utrhnout kus normálně svata. A ten tam leží dost vládně, jenom za sebe nechá jako tahat. Jo. Jo. V tom případě tady pokládám lucernu, vestlin. Mhm. Tam ještě jeden krok sem. A narvu tím rapírem. Bodnu ho. OK, pojď do něj. A když je zaměstnaný žrádlem, tak to by mohl mít jako nevýhodu, ne? Jo, dobře, tak velkýme prej máš nevýhodu, to je docela dobrý nápad. Ne, já myslím to vlka. To je jedno, je to 21. 21 se trefí. 7 plus 4 je 11. Mhm, 7 plus 4 je 11 životů. Jo. OK, tak ho zabiju. No a on jak mu takhle žere mu nohu, počítám, nebo něco. Tak já se přikrčím. Já se přikrčím a on má ho jako ze spoda nabodnu ho jako do krku ze spoda, zvednu ho na tom rapíru a takhle ho odhodím
tady na ten shooter, co je, tenhle ten shooter, co je pod ním, jižně od něj. Jasně, a to je další stalagmit. No a na něj ho normálně také na něj hodím a on se na něj nabodne a zůstane tam na něm. Okej, okej, okej. Ten vlk je pro tebe těžký jako kráva, ale povede se ti, jak se jakoby, jak ho zabodneš, zapřít si tu ruku jakoby v obok a použít celé tělo a záda, aby ho jako kdyby přenesl přes sebe, přes svoje záda a tak ho svalil na ten stalagmit a on ještě jakoby se probodne a zůstane tam vyset. Od huby mu takhle kape Otova krev a Oto tam leží a krvácí na zemi. A já jako bonus akci ještě, jako kromě toho, že řvu opět, akorát v ostatní většinou, když řvu, tak to zní jako strašidelně, umět takový tak to není zase tak strašidelný. Ale dávám jako bardickou inspiraci, což je, respektive, já jako bonus akci vlastně spíš jinak, můžu dát, můžu ho zkusit stabilizovat, ne? To je akce, ale v tuhle tu chvíli končí souboj, protože poslední účastník toho souboje už tam není. To znamená, můžeš rovnou se ho začít stabilizovat. No, v tuhle tu chvíli si ale dáme pauzu. A pokračovat budeme po pauze. Už jsem potřeboval taky na záchod. Okay. Proč já každou hru zatím ležím? Ty vole, no protože jsi klasikon, no. Proč já každou hru dávám jedničky? Proč Zuza je dole a... Úplně dole. Total kritiku. Jak to, že máte já žází jako dvacítky? Jo, jako spousty otázek. Hrozně hezká postava. Já jich chci zpátky. Podle mě oni potkají potom dál na té karavaně její sestru. Dvojče, že to bude takový deja vu, jo. Příště, až budeš mít další postavu, tak si z toho ber jedno doporučení a to budeme určitě řešit s Matyášem v tuhle středu. Nemáš chodit dopředu, no. Prostě tam mám být já, vy nemáte tam chodit přede mě. Tam jako já to taky zvládnu, protože mám 17 armor class taky. Proto jsem tam já. Přesně. Já nemám dost tak málo. To ještě dohrajem. Já to chci dohrát. Jo, určitě, že jo. Tak jo, dáme si pauzu, děkujeme, že se díváte, počkejte na nás, my se za chvíli vrátíme, jenom si uděláme rychle čurbový rituál a za 10 minut nebo za 15 jsme zpátky. Tak nějak, no, pro mě pozdě. Za 13. Za 13, dobře. Okay. Tak za 13 minut jsme zpátky a dohrajeme ten dungeon a budeme potom pokračovat. Tak jo, děkujeme. Zatím. Tuhle ne tak úplně plánovanou D&D telekonferenci vám přináší Fantazimak, nejčtenější médium v oblasti fantastiky. Phantom Print, přední české nakladatelství sci-fi a fantasy literatury a fantasyobchod.cz, největší e-shop pro všechny fanoušky fantastiky. V neposlední řadě bychom chtěli moc poděkovat všem našim patronům na startovači. Děkujeme. Tak jo, vítejte zpátky, jsme po pauze, po dost těžkém dungeonu, který jsme odehráli v první půlce. Naše školka vstoupila podruhý do jeskyně goblinního klanu a probila se až těsně před místnosti jejich, vlastně toho goblinního lídra, Bugbeara, jehož jméno, nevím, jestli znáte, ale už jste ho jednou zaslechli mimochodem. Bohužel ale Kikibu, dravá, tak jako vždycky si nedávala úplně pozor a vstoupila do téhletý místnosti jako první, kde ji právě ten bugbear přivítal dost těžkým útokem a kritickým zásahem ji navždy poslal k zemi. Zbytek skupiny to zatím přežívá, Oto je v tuhletu chvíli na zemi, na nula životech a není úplně jistý, jak na tom bude. A budeme si házet nějaký death save, předpokládám, protože nevím, jestli někdo jste schopný healovat v tuhletu chvíli. A můžeme pokračovat. V tuhletu chvíli tam není žádný souboj, takže jsme mimo iniciativu. Oto leží na zemi, Pelgrim, Bob a Taro se vydýchávají ze souboje, který právě skončil. Co chcete dělat? Já bych dokončil ten vlastně jakoby svůj ten, tím, že své kolo tím, že jsem k němu nejblíž. A ještě v rámci toho bych k němu rovnou přeskočil a stabilizoval bych ho se snažil. OK, pokus se o to určitě, hoď se prosím na medicínu. Já je nechám teďka dodělat svoje věci ohledně Ota a já zůstám u Kikibu, jo, prosím tě, a pak to
dělám jo, potom dobře. Ať neskáčem tam zpátky. 20, ok, dobře. Okay. Já jsem stabilizovaný, že jo, teďka. Jo, doběhneš k Otovi. Urveš si vlastně kus svého oblečení a převážeš mu jeho kousanec, aby nekrvácel dál, což částečně to krvácení zastaví a máš pocit, že on pořád ještě dejchá, furt mu sice srdce bije a že si zastavil to nejhorší. A koupil jsi mu určitě nějaký čas. Bobe, jestli něco můžeš udělat, tak to prosím to udělej. A běžím zároveň zpátky ke Kiki. Uh-huh. No, já vidím Kikibu před sebou, že jo, dole. Ty už nepomůžeš. Ty vidíš Kikibu tady dole. Okay. Leží v chodbě, je kus jí, je takhle rozmazlý po stěně a zbytek leží na zemi. Okay. Slyším teda od Tara to, co říkal. Uh-huh. Ten tam stojí u ní přímo. A vůbec na to kašlu a normálně jako jenom vlastně takovou jako jemně hrubou silou, protože jsem silnější než on, tak ho prostě jenom jako odsunu a jdu k ní a jenom na ní dám jako ruce a začínám jako řvát a vidí, že to vypadá skoro i Taro, jako kdyby mi prostě jako nabíhaly žíly. A z začátku je to jenom takový jako tichý. A pak to jako úplně nejde udržet a začnu řvát úplně strašně na hlas. Ne, zase do hajzlu! A když vidím, že se vůbec nic neděje, tak se děsíš, ale normálně jako já mám pocit, že nejsem jenom dostatečně naštvaný, takže se normálně jenom stoupnu a hlavou začínám bít o tu skálu. A řvu, prosím, ať stane, prosím! A jenom se bouchám pořád o tu skálu. Před něj samozřejmě ne, abych jako odešel do prdele, jo, ale jako to je na Matyášovi. Zkusím potom, se dostat mezi ní a tu skálu, zkusím, já nevím, on je vysoký, ale asi co. Zkusím ho jako odtlačit od té skály a zároveň ho jako stáhnout dolů trochu. Rozběhne mezi Boba a stěnu a pokouší se zapřený o tu stěnu, ho jako odstrčit Tarot. Teda, Bobe, ty vidíš, jak od tvojí hlavy zůstává na té stěně červený flek, odečti si tři životy, prosím. Okay. Tady už nic neuděláš, Bobe. Zkus zachránit aspoň Ota. Taro, ty nemáš bohužel dostatečnou sílu, aby se Boba odtlačil v tuhletu chvíli. Jasně. Já snažím se prostě jako tam... Mm-hmm. Bobe, ty vidíš, jak se ti Taro snaží jako uklidnit, odstrkává tě od té stěny. Já si v tu chvíli uvědomím, že jsem toho Ota vlastně nechal za sebou. Takže udělám ještě krok zpátky a táhnu ho jako k Bobovi, abych se pokusil Bobovi přesměrovat prostě ten jako masakr, co se v něm děje, tak aby prostě někdo může pomoct. Já když vidím, že ho nemám šanci odstáhnout nebo odstrčit, tak prostě zvednu ruku a dám jí před tu hlavu. A zkusím jako, aby narazil jako do měkkýho, ne do tvrdýho, aby to pochopil. Jasně. A Bob ti normálně přišpendlí hlavou tu ruku ke zdi a bolí to jako kráva, ale víš, že mu jako pomáháš. V tu chvíli se zastavím. Ne, protože jako by já nechci straňovat ní ostatní, takže najednou vidíš, že já mám promiň, omlouvám se. Tady, Bobe, tady! Chce tam přitáhnout toho Ota. Já si neumím léčit, teď to vidíte, teď Kikibu neumím pomoct. Oto. Dávám na něj ruce a jenom koukám, jako jestli je živej, jestli dejchá nebo něco takového, aspoň jakoby zatím, protože neumím kouzlit zatím. Poznáš, že dejchá? Vidíš, že jeho rány jsou obvázané a že krvácejí, ale ne tolik díky tomu obvazu. A jenom vidíš, že vždycky, když se ho dotkneš kolem té rány, takže se vyřine trochu víc krve, takže vlastně na něj jako nešaháš tolik. Musíme opatrně na něj, ten to snad ještě zvládne, jenom opatrně, já nejsem moc opatrný. Půlork, prosím. Já vezmu pak ruce a vy, když ho dáte na mě, tak já ho ponesu pryč, ale Kikibu vezmeme taky sebou a Kikibu...
ještě pořádně pohřbíme. A musíme dát pozor, jestli tady ještě někdo není. Taro, ty jsi v tom dobrý, zvládneš to tady dávat na to pozor? To by byl teď tvůj úkol. Určitě zvládnu, ale já... Nevezmem teda... Sakra, proberte ho. Já ho neumím probrat, to už jsem zkoušel skáču, taky. Skáču a vyskakuju, pač ho nevyšší prostě, tak vyskakuju a ze spoda takhle dávám facky tomu Bobovi. Okay. Já zkusím říct, jako mám ota. A abych ho jako nasral nějak, že jsem zatím vždycky viděl, že si něco takového děje. Tak vezmu toho ota, jenom teda, a fakt jemně. Já nevím, jak je hluboká ten potuček, ale vezmu hlavu a zkusím ho dát jako chvilku do toho potučku, ne, aby se dusil, jo? Jenom na chvilku hned to zase vytáhnu, jestli to náhodou nepomůže třeba. Na chvíli ho ponoříš, vidíš, jak ta voda, která teče, jak mu smejvá některé ty rány, zaschlou krev a prach, který se na něm nashromáždil. Nevíš úplně, jak dlouho ho tam můžeš nechat, nakonec ne, ho vytáhneš. Ne, no jasně, hned ho jako vytáhneš a vidíš, jak on udělá takový a vlastně vyplivne trochu vody, vykašle. Mm-hmm. A jako jeho dech trošičku zašramotí, mm-hmm. ale dechá už normálně. A zase mm-hmm. stává zatím bez vody. Okay. Já asi, jak jsem tam u toho, tak si v tu chvíli všimnu Kiki. Tak vypadá. Mm-hmm. A Kiki leží na zemi, má kus hlavy, má vlastně pryč a vidíš vlastně na obličeji, tam, kde jí zůstal škrábance od té zbraně, který vlastně vedou k té ráně. A vidíš, že ta část, která jí chybí, tak je rozprostřená po zemi, tam, kde leží a na stěně. U ní leží ta Bagberova hlava, kterou tam předtím složil Taro k ní. Mm-hmm. A je vlastně rozhozená, jednu ruku má položenou do té vody. A vlastně se jí trošku hejbou prsty proudem té vody, skoro to vypadá jako... A tu druhou ruku má na hrudi a tam drží ten meč s tou potřísněnou krví, ten můj starý meč. Ano. Vlastně to jakoby drží ten, co jsem uřezával tu hlavu nakonec. Já, když to vidím, tak to ve mě tak hrkne. Dělám dva kroky a začnu zvracet do té řeky. Okej. Okay. A tak jako všechno asi... ta řeka ty zvratky odnáší, jak kdyby tady nikdy nebyly. Ten moment, kdy teda mi vlastně dojde, jak moc jako z ní chybí, tak jí sundám. Nevím, asi měla nějaký plášť nebo něco takového. Mm-hmm. A hodím jí ten plášť přes tu rozbitou hlavu, aby to nebylo tolik vidět a otočím se na ostatní a k ní se ještě vrátíme, ale tu jsme sem z nějakého důvodu, tak to pojďme dokončit. Jo, pardon, já jsem zažil spoustu věcí a viděl jsem spoustu hnusných věcí, ale tohle se mě nějak dotklo, jo? Jako, chápete to, ne? Jako, že prostě mě byla blízká i za tu chvilku a teď to vypadá, no. Tak kdyby, buď sticha. Buď sticha. Jasně. Už se o tom nebavme. Slyšíte, jak za váma na tom můstku, který, nebo ne přímo na můstku, ale jak vede z jedné místnosti do druhé, které jsou nad zemí. A v tuhleto chvíli už víte, že z jedné strany se tak dá dostat tady. Tak na druhé straně, někde tady odsud, slyšíte takový štěbetání. Goblinní hlasy, ale spíš vyděšený. Nerozumíte jim, co říkají, ale jak jsou nepříjemný, vysoký, tak se dobře rozléhají mezi těma stěnama a ozvěna se k vám donese. Víte, že tam jsou další? A předpokládáte, že vzhledem k tomu hluku, který jste tady udělali, není možné, aby o vás nevěděli. Přesto neslyšíte nikoho útočit. Já jsem asi jako jdu vybít stek, mám takový... Počkat, ale nebudeme dělat tu samou chybu. Někdo musíme dát pozor, hlavně Ota. Já Ota vynesu... Dáme ho tady na ty schody za roh, aby nebyl vidět. Jo, dobře. Jo, dáme ho tamhle k tomu, dáme ho okej, sem. Jo. Okej. Takže já ho jenom jemně, úplně fakt nejněžněji, co já umím těma
svýma divnýma velkýma drápama, tak ho tam jenom přenesu a vůbec ho neposazuju nebo něco takového. Nechám ho co nejvíc v té poloze, jaká je, aby se mu nic nestalo. Mm-hmm. To se tam jemně položím. Dobře. Ale nepůjdeme moc daleko, já od něj nepůjdu daleko, aby se mu nic nestalo, ale půjdu první. Protože to byla ta chyba, kterou jsme udělali. To byla ta chyba, kterou si udělala Kikibu, ale můžu za ní já jsem měl být vepředu, já jsem měl dát pozor na tu zasranou vlnu. Takže jdu první. Jasný. Jasný. Ale já ještě vemu, jak v tom případě, jestli když ho táhnu, tak já popotáhnu Kikibu jenom do tohohle místa, aby neležela tam, kde ležela. Dobře. A v tom případě potom si vemu tu lucernu, protože už je mi jedno, jestli mě vidí nebo ne. Mm-hmm. Seberu si svůj luk, který jsem tady někde zahazoval. Mám takový pocit. A abych ho měl znovu a založím šíp a jak to udělám teďka s lucernou, mi není úplně jasný. Tak to zatím přemýšlíš. Teď tam jako stojím a šíp, lucerna, luk a chvíli jako a takhle složím ten šíp podél vlastně toho luku, abych ho mohl jako rychle jenom přehodit a v druhý ruce mám tu lucernu. Dobře. Já bych od jednoho z těch mrtvých skřetů, ještě co tam je, si vzal další, počítám, že bude mít další nějaký krátký meč. Mm-hmm. Tak si vezmu ještě druhý krátký meč. Dobře. Já prosím tě, jestli můžu. Tak ne, povídej. Ne, povídej. Ten bugbear. Bugbear, díky. A to je můj bugbear prostě. Bugbear. Ta jeho zbraň, to je oboruční, hádám. A on ji používal v jedné ruce a ty bys to asi zvládl taky. OK. Já vůbec nevím, jak to funguje pravidlově, ale jenom pro ten cool move, tak vy vidíte, že já vezmu, jenom já koukám na ten štít, jsem nad ním. Zahodím ho. A vezmu tu jeho zbraň v obou ručně. Fuck it, prostě. OK. Mm-hmm. Seru na to! A neuděláš tím další chybu? Ne! Tohle je správně. Pomalu. S rozmyslem. A neměli bychom spíš teďka pokračovat teda jakoby dál? To nám spadnou dozad. A mě je tady o tom. Jo. No právě. Jen tam. Jen tam. Pojďte za mnou. Jo? Ale tak já zůstanu tady víc vzadu a musím budu krejte. Na něj koukat. Běž teda dopředu, no. Jo. Takže. Mm-hmm. 1, 4, 8, 2. Chtěl bych jako v tomhle místě. A běžím dopředu. OK. Chtěl bych někde, tady mezi těmhle s těma, já to nemůžu dát na půl, jakoby. Já jsem viděl, že někdo dával jako na půl, ale jako ještě tady v tom. Chápeš, abych jako viděl za Bobem, kam běží, ale zároveň abych viděl jako na otak, kdyby se k němu něco blížilo jako z druhé strany. Teď, jestli pokračujete po tom můstku na druhou stranu. Běžím, ale všichni? Běžím. No jasně, tak vy ostatní běžíte taky? Za ním? Já zůstanu tam, kde jsem, abych viděl jakoby na ten můstek, abych tam mohl střílet, ale zároveň hlídám pořád otá, protože nechci pro vidět. Pro tebe prostě. Je tam bohužel tma. OK. A můžeš si tam přehodit tu lucernu, ta uvidí 5, 10, 15, 20 a uvidí. Já jsem říkal, že ji beru. No jasně, a ta vidí někam, jako kdyby sem. Tuhle tu chvíli, tohle všechno je pro vás. Jo, jasný. Tmavý. Prdele. A kdybych ji položil teda jako do tohohle místa, nebo takhle, do tohohle místa. 5, 10, 15, 20. Tak v tom případě o tohle víc. OK. Tam já budu muset spolehat na to, že když tak Bob vytáhne, protože já si nemůžu dovolit nemít v té místnosti, kde jsme světlo, abych na něj viděl. A tady leží ten svítící štít ještě mimochodem. Kde? Aha. Tady. Na tom místě. Tak ten v tom případě asi beru, když tam běžím. Já jsem stál původně, okay, že okay, dál. Okay. Dobře, takže ty budeš mít, kolik to bylo, 15? Všude kolem sebe na 15 svítů vidíš Pelgrime. Ty, Taro, vidíš vlastně až na ten můstek, můžeš jí nést sebou tu lampu a jít za ním, pokud zůstáváš na místě, vidíš takhle daleko. Bobe, jasně. Utíkáš přes tu lávku, co Pelgrim, ty tam taky zůstaneš na místě? Ne, já jdu dál, já ho jako bych si supportovat, aha.
tak abych mohl střílet. Že půjdeš s tím, jo, teda, dobrý. Dobře. Běžíte společně. Bobe, ty běžíš jako... Já po kousek dál, aby to schytával on teda. Ok, jasně, jasně, jasně. Bobe, ty přeběhneš tu lávku, doběhneš na druhou stranu. Já ti ukážu, co vidíš. Ocitneš se v takový chodbě. Já si jenom hodím pro sebe. Jasně. Okay. Já během toho, co běžím, tak jak jsem řval teď, tak hodil jsem 11. Takže já, jak je to, to je nějaký palsát, ne? To, co má ten bugbear. Je to pochopu. Morning Star, jestli to chceš pravidlově. Okay. Tak to svítí najednou celý. Ok, ok, ok. Takže to je jako světlonož, běžíš vepředu. Doběhneš tady tou chodbou a doběhneš do místnosti, kterou když já tě tady sem přesunu a tebe z něj. Vejdeš do místnosti, ve který voní maso pečený. Mm-hmm. A ve který vidíš několik takových slaměných a kožených provizorních lehátek a dva gobliny, který tam jsou připravený a zrovna se s někým povídají. Jak tam naběhneš, tak se obrátí proti tobě a namíří zbraně a jsou připravený bojovat, ale automaticky nezaútočej. A vidíš, že tady nahoře je tady taková vyvýšenina, která má přibližně 3 metry. Mm-hmm. Tady na levý straně vedou schody nahoru, na tenhle ten jako kdyby balkónek. A nahoře nad tím balkónkem, tady přímo na rohu, je ke stěně přikovaný člověk za ruce a je přikovaný na takovým jednoduchým háku, který je jenom jakoby zacvaknutý takovým velmi jednoduchým mechanismem. Mm-hmm. Vedle tohohle toho člověka stojí další goblin. Tenhle ten goblin vypadá větší než ostatní a je pomalovaný válečnýma barvama a tak jako vyzdobený a evidentně silnější. A zrovna si tam povídal něco s těma goblinama. A jak tě slyšeli přibíhat, ve chvíli, když tam běhnul, tak zatímco ty goblini, který byli dole, si začali připravovat zbraně a připravovali, že se budou bránit proti tobě, tak on přiskočil k tomu člověku, což je takovej starý pán, je úplně nahej, jsou na něm evidentní známky nějakého mučení, vidí, že má na sobě otevřený rány, oči protočený tak nějak vzad, nevšimneš se ani, jestli dejchá nebo ne. Má dlouhý šedivý vousy a dlouhý šedivý vlasy, slepený špínou a krví. A ten větší goblin k němu přiskočí, odepne ten hák, chytne ho za ty řetězy, za který je pověšený, a normálně ho takhle pověsí nad tu díru. Takže on nohama zůstane zaháknutý nahoře, ale jeho tělo je takhle za ruce vyvěšený dolů. A zakřičí na tebe, stoj, zabiju, zabiju! Jak a to čeká, jak budeš reagovat. Okay. Je to vysoký 3 metry, jsi říkal, že jo? Ano. No, to jsem nechytil slovo. Okej. Okay. Sorry, já posunu. Pojď. Mě se teďka netýká, takže já jako jsem mimo, že jo? A jenom bych potřeboval vědět pro mě, Matyáši, ale důležitý pro mě je, on má takhle před sebou, to znamená jako, ale je odkrytý, že jo? Jo. Okej. Okay. Já po něm hodím ten palcát. Okej. Okay. 15, 20, 25. Ty ho vidíš, ale jsi si téměř jistý, že by ses do něj netrefil kvůli dvou věcem. Tady je roh, který ti stojí v cestě. Jo, já myslím, za kterým ty ho vidíš. Aha, tady mě teda, tady kde jsem teď já, tady já si no. To hybu doleva doprava, tak tady teď tohle to se odehrálo, že oni už reagují na mě, když jsem v té uličce ve vnitř. Jo, oni tě vidí přibíhat tou chodbou. Aha. A reagují takhle, než běhneš do té místnosti. Můžeš se posunout dovnitř, uvidíš, jak budou reagovat. Okay. A posunout se do lepší pozice, z té pozice, kde seš teď. Hele, je tady ten stalagmit, je tady ten roh. Okay. Tak jo, tak já jdu normálně dál dopředu, pomalu ale, najednou neběžím. Mm-hmm. Já jsem mám takhle ten palcát jenom v ruce. I ty, okay. Pelgrime, když jsi za mnou, tak slyšíš, že mám trošku jako jinou intonaci. A jenom na něj jako se směva. Ne. Možná on umře, ale tady chcípnete vy všichni dlouho, pomalu a bude vás to bolet, jestli ho nenecháte bejt na pokoji. A já do toho ze zadu. Aha. Já mám takhle u pasu bubínek. Aha. A já jako dělám takový pum. Zní to, počkej, zní to něco, jaká mi si to bude slyšet, ale bude to něco to. Válečný buben. Jo, cool.
A... Hoď si na zastrašování s výhodou. Ne zastrašování. Já k tomu přidávám další zastrašování totiž. Nebo jako ne, ty dáváš Bobovi výhodu. Jo, 20. Jo. Ne natural, ale 20. Okay. Já k tomu, jakoby ještě svým jako hlasem, který lehce měním, do takového, jako posazuju si ho níž, tak říkám, posílám tam s tou ozvěnou prostě, jestli se nebudete chovat rozumně, všichni budete litovat a mnohokrát po sobě. Nic rozumnějšího tady toho týpka v tu chvíli nenapadlo. Cool. Ten větší goblin drží ty řetězy a tak ho přitáhne zpátky toho člověka a chytí ho a normálně ho drží před sebou jako štít od tebe a říká: pustím, ale odejděte pryč, já dám. A tak ho jako zvedne a ten pán je vlastně poměrně lehkej. No, ho chytám. Máš pocit? To... Ale on ho nepouští dolů, okay. On ho jenom drží před sebou a tak ho jako kdyby držel dítě, který je ale velký a je vlastně na kolenou a on ho jenom takhle jakoby nastaví před sebe. Jenom po těch schodech nahoru teda. Dám! A pořád ho otáčí tak, aby byl za ním. A říká, ale nechat žít! Nechat žít! A jak se přiblížíš k němu, tak on normálně ho jako strčí k tobě, aby si ho chytnul a udělá několik kroků dozadu. Okay. Já ti ještě rychle hodně bude. A to znamená, v tu chvíli tenhle starší pán, Pelgrime, mimochodem. Ano, já ho poznávám, že jo? Ho poznáváš. Je to Sildar. Ano. A on, jak ho pustí, a ty seš v tu chvíli už tady nahoře, tak se ho můžeš klidně jo, jako já chytnout. Já ho normálně beru. Se jenom jako navalí na tebe vlastně. Beru takhle jako jednou vlastně rukou, v druhý ruce mám teda ten Morningstar toho Bugbeara. Ty goblini ti normálně ustoupí, ty vůbec jako, ty vlastně sklání zbraně, pokládají na zem a jenom čekají, co budeš dělat. Okay. A jdu normálně s tím po schodech dolů. Mm-hmm. Já nevím, kde je Pelgrim, jestli mě vidí. No já jdu celou dobu za tebou a odsuď, sakra, zase mi to nejde, pardon. A odsuď. Řekni Matyášu, on ti posune. Ne, dobrý. Super, super. Já vždycky akorát zapomenu, že jsem v Zoomu. Odsuď prostě s lukem. Čekuju všechny ty tři. Víš, jako postupně jo, tě kryju, jako snažím se tě kryj. A oni vůbec to jako se nesnaží ti nějak oponovat, nebo vidíš, že se bojejí moc na to, aby zkoušeli něco. Bobe, ty odnášíš toho člověka, Sildara? Jo, a normálně ho fakt jako odnáším teda, že jdu kolem nich, kolem těch vystrašených, beru ho, jdu až vlastně jakoby k tomu Pelgrimovi. A když mě míníš, tak říkám... Já tě nemím, já jsem před tebou. Jo, s ním. Tak já ze zadu na tebe šeptám. Ale zabije mě, ne? A jdu dál a ty jenom vidíš, jak moje helma udělala takhle. Promiň, ještě jednou. Jdu dál a vidíš jenom, jak moje helma udělala takhle s tím člověkem. Nechám ho přejít za sebou, abych jakoby byl ten, který jde již čelem k těm... Jestli to jde posunout teplo, jo, já tě nemůžu hýbat. Tak prostě jakože já, ty asi mě přejdeš, ne, počítám. Mhm, jdu kolem tebe, normálně odcházím tam dál, já jdu předat prostě. A já jakoby couvám za tebou, zádama k tobě prostě a couvám tak, že jo, je hlídat. Kreješ vlastně mu záda, okej. Okay. Kreju ústup vlastně. Dobře. Já teda jdu s tím vyděšeným člověkem, já nevím, jestli něco říká, nebo jestli jde, ale vůbec nic. A jak ho držíš? Jak si ho vlastně poslechneš a vidíš, že je téměř v bezvědomí, ale ne úplně. Vidíš, že se snaží otevřít oči a moc mu to nejde. A cítíš, že přerývaně dýchá. Bude dobrý, neboj. To bude dobrý, za chvilku tě odsud odnesem. Pelgrime, máme tě, neboj, už jsi v bezpečí. Pelgrime, tak se jmenuješ ty, vy jste úplný blázně, tak já už to nemůžu fakt normálně fungovat. To zvládneš, jmenuješ se Sildar, já jsem se snažil trošku se nějak jako nakopnout, víš, ale už tě máme,
víš, já tohle to dělám vždycky, když jsem nějaký bojový akci, víš, tak já se trošku takhle motivuju. No, silně, ale neboj, neboj, neboj. Ve dvou nikdy není nuda, jo, říkáš. No a já teda jdu přes ten, vlastně pak ho ignoruju a jdu přes tu lávku a jdu směrem k Tarovi. OK. Nesu ho a jakoby ty mě, Taro, vidíš teda, že... No, jasně. OK. Co se tam stalo? Co? Položíme ho tady, jo, Taro, a budeme potřebovat tvoji pomoc, jo, Taro. Aha, a Ota tady necháme? Pokládám ho, normálně, pokládám ho. A Ota tady ne... No, dobře. Bude rychlý. Tohle bude rychlý, neboj, neboj, tohle bude rychlý. Jsou tři, jeden je silnější, dva jsou slabší. To máme hned. Dobře. V tom případě já asi zhasnu tu lucernu, aby tam nesvítila, aby jako, a schovám si zpátky do batohu. Já vezmu kamínek, já vezmu kamínek a ten kamínek tak na něj jako nazvu. A dám vám jako každému jeden kamínek. Můžete ho držet v ruce a tím nebude to tolik vidět. A teď pojďme. Bacha, máš to jenom na jeden kámen. Nemůžu. Mám to jenom kámen, tak vezmu jeden. Tak sorry, tak vezmu jeden. Štít ještě, tím pádem nesvítí už, jestli to tak, jak říká. Tím pádem na ten kamínek. Já jenom, než odejdem, tak já jenom zamaskuju nějakým způsobem, zkusím zamaskovat Ota, aby nebyl vidět. Nějak prostě kamení kolem něj vyskládám, aby prostě na první dobrou, když tam vstoupíš, jako nebyl spatřitelný a zkusím to samý udělat kolem toho člověka. A ten je ale jenom stabilizovaný, že jo? Jakoby, no, ještě oba dva jsou v podstatě, no jasně, no, oba dva jakoby jsou, ale zkusím prostě, já nevím, přes něj hodím asi plášť svůj tmavej nebo něco takového, jako zkusím nějak, aby nebyl na první dobrou, jako když tam někdo vstoupí náhodou, aby si jich třeba nevšim. A v tom případě jdu s nima, no, teda. Dobře, tak jo. Vracíte se tou chodbou zpátky. Mm-hmm. A ve chvíli, kdy... Cestou, když jdu, tak se pořád ještě otáčím zpátky pro jistotu, jo. Jakože snažím se minimalizovat ten čas, který o to zůstane sám. Protože jo. Pak ta akce bude fakt rychlá, jo? Jasný. A nemůžeme to vzít teda poklusem? Že by se tam fakt prostě nalítli? No lidi, jako jasně, ale to jako já plánuju, já jdu rád ve steltu, ale ve steltu to u mě jako nefunguje, takže nějakým takovým jako normální chůzí prostě. Jo. Mm-hmm. Přicházíte teda v jakém pořadí do té chodby, jestli se můžu zeptat. První je Bob, druhej. Předpokládám, dobře, tady je druhej. Třetí je Pelgrim. Vracíte se tam zpátky. A Bobe, ty když vlastně vejdeš do ústí téhletý jeskyně, téhletý místnosti, tak vidíš, že ten goblin velký sedí tady nahoře, je opřený o jeden ten stalagmit a jenom rozdejchává. A tyhle ty dva taky. Ty vlastně vůbec nevíš, co si počít. Ten jeden tam furt stojí a tak kouká se kolem sebe. Ten druhej stojí tady dole a snaží se mluvit na toho, co je nahoře. A něco mu říká, ale nerozumíte mu a zní hrozně jako naléhavě. A ten druhej se vlastně otočí a jako kdyby chtěl vyjít ven a najednou stojí přímo proti tobě. A začne couvat zpátky do té místnosti. V tu chvíli tím upozorní oba dva další a ty se otočí na vás a jenom koukají. A ten velký, který stojí nahoře, říká: Co? Dohoda! Máme dohodu! Já říkám, a vím, že mi nerozumí, ale vlastně jako fakt slyšíte jenom. Je mi to líto. Zabíjet lidi nepomáhalo. Nezabíjet lidi taky nepomáhalo. A jdu k prvnímu a dám mu ránu. OK, hoď si na auto. Sílu si k tomu přečítám a proficiency bonus ano. Mám s tou Morningstar? Pokud je to unarmed, bez zbraní. Morningstar, to Morningstar normálně. Jo, ale to je martial weapon, na kterou nemáš proficiency. Super, bonus, tak jo, pojď. Ale, no, tak to používám, ale tím pádem mám jenom 16 na útok. To se trefí. Okay. Hoď si na damage. To je 1K8, jsi říkal, že měl ten bugbear? Je to, ano, 1K8, přesně. Okay. 2K8, ne? Za 7 životů. 2K8, ne? On měl jednu kostku navíc. U každý zbraně. Za 7 životů. OK, tak ho normálně rozmázneš vozem. OK. Pelgrime, Taro? Já dávám jako bonus akci. Mm-hmm. Svůj další ten bardovskou inspiraci dávám teda Tarovi
co to dělá jenom pro mě? Dostaneš 1d6 kostku, kterou můžeš přičíst k čemukoliv kromě zranění. A... Sakra. V následujících 10 minutách. Takhle tě poplácám po ramenou, respektive ti takhle zabubnuju na ramena, víš, jako oběma rukama ti takový rytmus prostě. A teď ti to dej! A vytáhnu šíp a střílím do toho silného. Útoč. Trhej a odepne řetěz. O, oh, kritika! Dneska první, kdo to je. Na začátku. Ty máš zatím jenom jednu, veď? Je dneska jenom jednu. Ale okay. Ne, to nebyla kritika. Ne, že měla být na začátku ideálně, že bychom nepřišli o Zuzu, ale pohoď. Pojď, hažeňu. Myslím, že přišli stejně. Dostanu strašná. A byla by v blbým pozici a blbým místě. Máš pravdu, to znamená dvakrát hážu, že jo? A jeden bonus. Jo, ano. Tak. To je, prosím... Jedenáct. Dobře, tak ho zabij. Oh, fakt? Jo. Tak se mu normálně tím šípem trefím mezi oči, no. Okej. Okay. On odlítne a on furt je taky nahoře, že jo? On je nahoře, ano, ty střílíš vlastně. Tak odlítne a dopadne na ten stalagmit, co je za ním ještě. Mhm. Dál od něj, má ho to na něj odnese, prostě jak strachy. Yeah. Od něj se vlastně jako opře a sesunul se po něm. On jak dostane tu ránu, tak vlastně mu to hodí hlavu dozadu, takže ani neudělá ten kruk a jenom spadne. A opře se o ten stalagmit ostrej a vlastně ta rána a ta síla toho dopadu mu proděraví kůži na zádech, což poznáte podle toho, že místo toho, aby se po něm svezl, tak se jako kdyby oběsí za ním. Jo. A do toho já zařvu. Jaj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 ! Takhle zabijí kotlík! Teda Pelgrim! Taro? Dobře. Vidíš, že ten poslední goblin, tak normálně klikne na zem a zvedá ruce já se nebudu ani se na vás nechce prostě ani jako podívat. Proběhnu k němu. A normálně prostě tím mečem, jak prostě nechám tam luk ležet tam, kde jsi byl. V tom běhu prostě tasím ten meč a z toho tasení prostě rovnou na krk. Okay. Protnu mu krk. Vzdává a nebrání. Je mu to hovno platný, řekl to farář platný. Cože? Je mu to hovno platný, já se ho neptám, jestli se vzdává nebo ne. Jo. Jenomže on v tuhle tu chvíli se nesnaží bránit, takže si vem výhodu na ten útok. Okay. 17. Se trefí. Dobrý. Já nemůžu použít tu... No jasně, no. Sníka tak můžu nebo nemůžu? Mhm. Můžu. Za to, že jsi měl výhodu. Mhm. Takže moje výhoda přišla v divěč zase opět. Okay. Sorry, no. No to není výhoda, ono je to kostka navíc. No, 13. Jo, jasně. 13 ho zabije. A to vidím, jak úplně v těch japonských filmech, víš, jak projdeš kolem, takhle tam je to, jenom to tasení toho meče. Jo. Takhle se prostě rozpůlí na půl a spadne na okay. A tím padá poslední goblin. S tím, jak padne na zem, poslední, co slyšíte, tak je krev, která společně s jeho tělem dopadne na zem. A pak je ticho. V celý jeskyni. A zbyde tam po nich jenom chlad. Smrad hniloby a lehký praskání malého ohníčku, které je tady na straně. A slyšíte najednou ting, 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 že já zahodil zase znova tu věc, co jsem držel v ruce. Uh-huh. Vidíte, že mám jako bokman na kahánku, jakože co se týče pláče. Nervu. Uh-huh. Já jdu pro ty dva a budu na vás čekat venku. A vidíte, že mi jakoby, jsem úplně jakoby mimo a že chtěl z toho zpátky. Nic mi není jako fyzicky, ale že se normálně i držím rukou jako o stěnu a odcházím, protože vidím v týpně, tak odcházím pryč. Pelgrime? Vedl jsi dobře. Já vím, že to je proti tvému přesvědčení. Jsem ti jednou řekl, prosím tě, Pelgrime, drž hubu, teď. Promiň, Pelgrime, pojď sem na chvilku. Tak sorry, no.
Odcházím pryč. K doktorovi. Hele, Pelgrime, neříkal jsi, že bylo je dva? Říkal, no. Ale no, vidím tam něco, co připomíná trpaslíka? Nebo ho sežrali? Nebo jako mám pocit, že ho mohli sežrat? Nebo takovýho něco? Pojď se na investigation. Já teda to tam jdu taky prohledávat, no. Takže okay, možná chci svoji s výhodou. Nebo... Dobře, 20. Dobře, klidně jsme výhodu. 20? Mhm. Já jsem určitě, že tu šestistěnku můžu použít? Tady můžeš. Můžeš. Můžu, můžeš. Jo? Jo. Dobrý, tak 25. OK. Prozkoumáváš tuhle tu místnost, kde mají evidentně nejvíc věcí a nacházíš tam několik pár zbraní, nacházíš tam nějakou lehkou zbroj, která jim evidentně byla moc velká, kterou si rozdělili jenom mezi sebou kvůli té pevné kůži, nějaký jako zbytky od jídla, kosti a takový, ale žádný z těch kostí ti nepřipadají lidský a nenacházíš tady nic, co by ti přišlo. Trpasličí. Co by ti přišlo trpasličí nebo jakkoliv jinak vlastně jako humanoidní. Jediný, co najdeš, tak jsou tady vzadu a mrtvoly těch vlků, který jste zabili. Odtažený tady a uskladněný. Mm-hmm. V téhle místnosti nic dalšího zajímavého nenajdeš. Ale pojďme se ještě podívat, tam byla ještě jedna místnost, ještě do které jsem koukal, když jsem tam vylejzal. Tady někde musí být ten tvůj zadavatel, ještě ten trpaslík nám chybí. No já doufám, se, pojďme se rychle podívat. Vracíme se asi zpátky tím pádem ostatní, že jo? OK. A jdeme dál, tak jo, já doufám, ale tak aspoň jeden přežil. Děkuju moc, že jsi mi pomohl, já vím, že jsi sem nechtěl jít. A vlastně celou tu cestu zpátky do něj strašně hučím. Prostě tě, Pelgrime, držubu. Já taky slyším držubu ještě jednou, jako moje echo. Do toho se v tom echu ozývá. No ale víš, jako děkuju, já vím, že ty si nechtěl jít, ale prostě bez tebe by to bylo rozhodně těžší. A je to v tu chvíli, kdy já, by the way, už protože jsem vepředu, tak já fakt beru otu velice jemně a snažím se ho fakt jako bez štítů, všechno tam nechávám, vynést ven z téhle zasraný, skurvený jeskyně. Okay. Tak jo. Já odstraním ty tokeny, které už nepotřebujeme, ukážu vám, jak vypadá celá ta místnost, protože si v tuhleto chvíli můžete podle vlastní potřeby osvítit. Máte tam tu lampu, máte ten svítící štít a takhle, sorry. Mám celý černý. Takže vám to celý jako revealno. Jo. Tam je to tábořiště teda ještě. Je tam teda ještě další místnost, která je tady vzadu. Tady vidíte, že jsou dva vypuštěné bazény, kde jsou nejdřív tady a potom tady zbouraný kamenný stěny, které tam byly jenom jakoby vystavěný a upevněný. A tady vzadu najdete velkou spoustu, tady dole, velkou spoustu krabic, různých sudů, jsou tam pytle s moukou, spousta věcí a všechny jsou označeny symbolem modrýho lva. Aha. A který jsou tam nahromaděný. Rychle to projdu, zkusím najít něco cenného, co by tam mohlo být, jenom když už tady jsem. Teda. Nacházíš poměrně dost spotřebních věcí, spotřební zboží, vidíš tam nějaký... Ale nějaký kus látky s tím lvem je tam? Jako nějaký třeba jako s tím znakem? Nebo nějaká menší deska, na který je ten lev, abych ji mohl vzít sebou a ukázat to. Mohl by si klidně vzít vršek z jedné krabice. Jakoby vypáčit z jednoho boxu jakoby, víko. Jo, to udělám rovnou. A nějak něco cenného tam je ještě? Nebo jsou to jenom takové jako zásoby vlastně? Všechno jsou to takové spíš zásoby. Nic nějak extra zajímavého. Nic prostě, jo? Dobrý. Okay. A není tady nikde jako schovaný ten trpaslík, který není prostě, ten toho asi teda někde jako... Dobrý, tak ten počítáme, že jako není vůbec v tom případě. Pelgrime, obávám se, že ten druhej tady nebude, nebo není už vůbec. A co taky bojím, Bobe! Ale... Já jdu pryč ven s tím otem, to znamená. Jakože já jsem podle mě, já nevím, jak Matyáš mi řekne třeba, jak daleko můžu být během toho, co tam lutí, jo, ale můj cíl je dojít s ním ven prostě. Okay.
Taro a Pilgrime, hoďte si prosím teda ještě investigation, sorry, a něco, co jsem přehlíd, a Bobe, ty jdeš zatím s... Kritika. Cool. S Otou, neseš teda Otu, a je tam ještě Sildar. No jasně, no. Který ho tam necháváš zatím, Bobe? Jo, já no, nesu oba dva a vím, že s ním musím hejbat pomalečku, aby se mu nic nestalo, takže jako... Tak vyjdeš s Otou v náručí ven z té jeskyně a... po nějaký době zase seš na slunci a dejcháš čerstvý vzduch a cítíš vítr a nejenom ten hnusný průvan, který je vevnitř. Mm-hmm. A trošičku to z tebe celý spadne a cítíš se bezpečněji, ale tomu žalu to moc nepomůže. Mm. Ten ti zůstává. Já ho tam položím a... jdu zpátky k... Pak tomu řeknu kluci, co dělají, já nevím, kde bude časově, kde budou, nebudou, ale jdu zpátky tam, kde byly ty psy. A dopravdy jako rychle, jenom u těch psů, chci vzít ty svoje skleněnky na ostatní seru, na ty kuličky, ale jenom ty skleněné věci. A pak jdu směrem nahoru. Chtěl připomenout. Pak jdu směrem nahoru a vlastně, tak aby to nikdo neviděl, říkám něco, možná už možná v tu chvíli budu dělat kluci, ale aby to nikdo neviděl, tak všechny ty skleněnky dám do kapes Kikibu. Okay. A potom vezmu tu ven. Dobře. Mhm. Ale tak to je prozkoumávání, jo? Mhm. Padla mi kritika, takže 20. Okay. Plus 4, plus 5 investigation, takže 25, plus 5 mi padlo na tom bardském tokenu ještě, takže 30. Ok, 30, krávo. Co tam pro mě máš? Hele. Když tak drobečky s 18 si vezmu. Takže to zrýčko je volné. Tímco Pelgrim prohledává ty zásoby a najde tam nejrůznější věci od sušeného masa, dalšího trvanlivého jídla po některý ovoce, který je tam spíš tak jako odsunutý do rohu a spousta z toho už je jako zkažený, tak Tara napadne, že by vlastně mohl prohledat tady vpravo u stěny, a kde je dalších pár věcí, ale hlavně je tam takovej provizorní, evidentně něco, co měl být trůn. A když začneš prohledávat kolem tohohle toho, tak přímo pod tím trůnem najdeš malou truhličku. Beru. A v téhletý truhličce, která není zamčená, najdeš 600 měďáků, 110 stříbrňáků a jeden potion of healing. Poznám to, co to je? Jo, jednoduše. Znám to, jako by už. Ano. Jsem s tím setkal. A... Bobe! Ještě je tam v takový látce zabalená malá soška. Když ji rozbalíš, tak zjistíš, že to je taková malá zelená, jakoby jadejtová žába, která má zlatý oči, jako vložený dovnitř. Pak jako... Žába, jo? Jo. Má soška žáby. Jo, jasně. Pelgrime, ty mezi vším tím zbožím najdeš jeden železný box, který je ale zamčený. A vidíš, že na tom zámku jsou normálně, jako, že se to pokoušeli otevřít, takže je to tam poškrábaný, takže kousek toho zámku je jakoby vypáčený kousek ven, ale že se jim to nepovedlo a nechtěli s tím asi zacházet nějak extra brutálně, nechtěli možná zničit to, co je vevnitř, takže si to prostě jenom nechali tak, jak to je. Unesu to? Jo, není to moc velký. Vlastně vejde se ti to takhle do rukou, má to, dejme tomu, 10 na 10. A není to nějak extra těžký. Něco tam je vevnitř, evidentně. Evidentně to není váha jenom té krabičky kovový jako takové. Nechci se tím tam vůbec zdržovat, prostě jestli to unesu, tak to beru sebou, beru Tara sebou.
Ale já mám jako našel jsem, že ukážu mu ten poušenový link, který držím. Mm-hmm. Říkám, rychle musíme za tím, musíme za otem. A musíme. A po cestě vezmem ale toho. Musíme stihnout prostě. U karavanu, ale vezmem toho, že jo. Ještě tady tam zkoukne, jestli tam leží pořád ten člověk. Ano, leží. A ve chvíli, kdy tam přijdeš k tomu Sildarovi, tak vidíš, že je tam zrovna Bob, který se snaží sebrat Kikibu. A nějaký trošku, jak to má udělat, aby se mu třeba nerozpadla ještě víc v rukou, nebo tak. Možná můžu jenom ze srandy. Mm-hmm. Prostě tě můžeš si hodit na perception, jestli, a já si hodím na sledovat, jestli, že já tam dávám tajně ty kuličky. Jestli to jo, jasně, to... jestli to uvidím. Tak má můj meč, ty, tak... Ty píčoviny hrají skvěle, no. 23, 19. Shit, okej, okay, tak to vidíš. A fakt jsem dobrý, fakt tam jako tajně dávám skleněnky a jedna mi spadla a jenom jsem ji hned vzal a dal jsem ji zahle. Ne, ona ti spadla a já si toho všimnu. Okay, super. Přijdu k tobě, vemu tu skleníku a podám ti. Wow. Okay. A odejdu zpátky k tomu Silvan. Já jsem se zapsal. Sildarovi. Sildar. Okay. Tak já si jenom vezmu a na tebe kývnu a fakt jako jemně. Chviličku to trvá, než si pořádně vezmu jako pod těma rukama, aby se nic nestalo. Mám na ní ten plášť, který jsi tam dal ty, že Otaro, jestli jsem napletl. Mm-hmm. Já jsem jí dal přes hlavu, no, aby to nebylo aby nebyla tak vidět. Drastický. Díky bohu. Díky bohům tady, Forgottenským. A odcházím pryč pomalu. Dobře. Já teda beru toho Sildara. S tím ti pomůžu. Jakože jsme dva, že jo, tam. Dva no, hobiti na jednoho člověka akorát, že jo. Ale jsem ho a jdeme ven. Dobře. Mm-hmm. A snažíme se, asi počítám, co nejrychleji dojít ke karavaně. Ne, snažím se dojít k Otovi a snažíme se Ota dostat jako k životu. Jo, ještě tam je. Já do něj naleju ten Potion of Healing nějakým způsobem. On dechá, že jo, si říkal, takže jo, já si ho položím on je, jako jo, on je na hruď na sebe. To je si, takže ho můžeš dorutíš ho polknout tím, že ho jako něco naleješ do pusy a zazacpeš mu, že jo. No to udělám i já, protože víš, že to znám, takže automaticky si pomáhám. No, jo. A nalejím to do něj. Spolkne pár doušků a... A to najednou se probudíš a vidíš nad sebou Boba s Tarem. Pelgrimem. A s Pelgrimem. A strašně ostrý světlo, jste venku a musí se nejdřív trošku rozkoukat. Chlapi, s váma je strašná party, takhle... Takhle mě už to někdo dlouho nevypnul. O to? Oťáčku, ty už bys si zase všechno prospal. O to? No, co se stalo? Neptej já si pamatuju jenom to velký chlupatý. Neptej se, kde je Kikibu, nebo ti rozbiju hubu. Domluveno? Dík. Tomu ona tam někde bude ležet hned. A já ji vezmu před ním normálně, jakože to náručí. A odcházím s tím pryč. Okay. A já se zeptám na dotaz, kolik mám životů, jenom kolik se mám hodit? Hoď si, tak já to, myslím, že je to 2d4 plus 2. 2d4 plus 2, okay. Je to z kontrolu? Ano, 2d4 6. plus 2. Dobře, děkuji. Tak jo. Společně se teda vracíte ještě se Sildarem. Který... Pozvěr Kikibu tady, nebo? Ne. Ve městě nebude tady v tom hnusném městě, teda v městě, v tom lese, tady v té jeskyni, ne, vezmeme ji s sebou. Dobře, takže my s Pelgrimem táhneme teda Sildara. Jestli to chápu dobře. A ty neseš Kikibu, teda ke karavaně zpátky. Ano. Já tam takhle jako v pozadí takhle pajdám a dělám takovýho docela ochrnutýho ještě to nemám úplně jednoduchý, protože popravdě na tu jednu nohu, jak mě nabral ten pes, že jo, jak mi tam prostě ukousnul, tak plhám, že to mám fakt jako ještě furt ráno, která se trochu zacela, ale furt je docela čerstvá a hníje, trošku jako prostě teče, tak jako... Taky čerstvá nebo hníje? No čist čerstvá, tak jako, že jako takový ten nechutnej, víš, ten slizní začíná trošičku. Ten pejsek se asi nedrbal zuby, no. Bude čerstvá, že jako budeme steklin. No. Já ještě prosím tě, jak nesem, tak po cestě se ptám Sildara, je přivědomý, ne, jsi říkal? Jo. Gundren? A vidíš, že na to jméno zareaguje. Gundren. Kde je? Oni ho zabili? Ne.
odvezli. Kam? Jak se s ním pohybuje, tak jemu se evidentně špatně dechá, možná má zlomený žebra, protože se pořád drží břicho. A snaží se vám pomáhat, snaží se nenechat se nést, ale o to hůř se mu mluví. A říká, oni nás zajali, jeho odvezli. Mluvili o pavoukovi. Černý pavouk. Nevím, kdo to je, ale vezli ho k němu. Jeho a mapy? Nevím. Jeho mapy měli, nebo co? Gandrenovy mapy. Potřebuju do Fandalinu. Prosím. Pojď, však ti tam vezem, musíš v pořádku. Gandren, ale fakt dobrý, Sildare, dobrý. Najal jsi z toho nejlepšího člověka, který ho jsi spohl. On se na tebe podívá. A vidíš v jeho očích, že teprve tě poznal. Pelgrime. No. Ty ho pustíš a on spadne. A jako tě zakolísá a chytne se tě. Já ho se ho chytnu. Ten jako úplně dement. Promiň. Jdem. Rychle. A vlastně snaží se, co může, tak se snaží pak sebrat veškerou sílu, která mu ještě zbývá, aby vám tu cestu co nejvíc ulehčil a jde s váma. Mm-hmm. Hele, když se blížíme k té karavaně, tak jako z dálky se snažím volat na Alberta a na Isarina, aby nám přišli pomoct, protože my jsme přece jenom nižší a... No. Albert nám se moc nepomůže, ale Isarin určitě. Mm-hmm. Dobře. Aby nám prostě pomohli k té karavaně. Jo. A voláte na ně a vidíte, že oni vám vyběhnou naproti. A vidí Sildara, tak Isarin se okamžitě vrhne k Sildarovi a začne ho vlastně sbírat, jakože pojď, ukaž, a vlastně ho zvedne, jakože ho ponese a jde s ním zpátky. A Albert na vás kouká a říká, všichni v pohodě, kde je ta... Nech toho! Pak si všimne toho, že neseš to tělo. A na mé mlčky jdu směrem na ten povoz, kde je, teď je to napsanýho, kde je Dagon. Mm-hmm. A ten doufám, že teda ještě furt knockoutlej. A jestli ne, tak to ještě řekni, ale prostě jdu jenom tam a položím jí velice jemně vedle něj. A úplně na něj kašlu. Aby měl hezký probuzení. OK, jo, Dagon spí. Že tam položíš vedle sebe. Vidíš, že na tom voze jsou ještě ty věci, které jste vezli, kousek uskladněný, aby se tam udělalo místo. Je tam ve velký látce zabalený krvácející kus toho koně. Vedle kterého je vlastně Dagon, a ty tam položíš ještě tu kiky. Je to zvláštní vůz. Mm-hmm. Ale postupně se všichni nalodíte. Vidíte všichni, že za celou tu cestu jsou teď dvojčata úplně sticha. Celou dobu. Mm-hmm. A jenom vás vlastně pozorujou vyděšení. A vidí, jak neseš to tělo, a tak si zalezou na ten vůz a jenom sedějí. A úplně mlčky si Albert naleze zpátky na ten vůz. Dá povel koním, který se rozjedou. První vůz. A ten druhý automaticky za ním. A nakonec ten třetí. To všechno podkresluje Píšťala, pan Píšťala, panova Píšťala, která hraje z toho třetího vozu. A poprvé v životě máte pocit, že nezní úplně blbě. Že tyhle Píšťaly vždycky zní blbě. A teď prostě hraje z toho zadního vozu tohle a nějak to... Je to takový smutný, tesklivý tón, který se line z toho zadního vozu, ale táhne se až dopředu, ale Taro po cestě se ještě odváže ten krystal, který měl na tom mečíkem nerychlo přivázal a dá se ho kolem krku a schová ho takhle prostě dolů pod zbroj, aby se mu nic nestalo. A já takhle přijdu vlastně do té svý kroníky, kde jsem byl jako cestující vlastně, že jo. Tak já tam přijdu jenom k těm svým kufrům,
začnu se nějak jako obvazovat, vezmu si úplně novou košili, nový oblečení. A pak bych se chtěl vidět jakoby směrem, jakoby vyskočím ven a půjdu směrem, odkud slyším tu hudbu. A šel bych za Pelgrimem. A přijdu, vidím, jak tam hraje Pelgrime. Moc hezký to je, moc hezký. Rušíš mě trošku, protože zrovna byla chvilinku mini pauzička a uvidíš, jak si takhle přihýbám z placatky a mám takový zarudlý oči, víš? A to, a takhle si přihnu si placatky. Já taky. Co, nele, pojď, já jsem se potřeboval jenom zaneknout, víš? A... Jo, já bych se taky odechnul, můžu? Jo. Tak já vezmu si placatku, taky si... Takhle dám trošičku. Tak. Hej, je to strašně smutný, ale přišel jsem tady řešit jednu důležitou věc, Pelgrime. Našli jste tam ten poklad, nebo ne? My našli jsme tady nějaký... Já jsem našel nějakou truhličku a nevím, Taro možná něco našel. Zatím na to nebyl čas, víš. Já... A ten tvůj šéfik, ten ti co řekl? Takže zatím toho druhého unesli, nevím, musíme dojet, prosím mě, ať ho dovezem do Fandalinu, tak já bych to asi vyřešil tam, až bude na nohou, víš, až od něj něco zjistíme a teď. Je mi to líto, to byla, připomínala mi moji babičku, taková hodná paní, víš. Já jsem ji skoro neznal, ale byla fajn, no. Tak jenom takhle na pohled. Ne, máš hlad nebo něco? Já myslím, že by tady možná... Já bych se ještě nadech a vezmu si tu placetku a ještě si takhle pořádně jako záhnu. A pak si zalezu tam hraj, prosím tě. Okay. Já zatím, co se děje tohle z toho vzadu, tak já jsem na druhém voze a tam schovám tu sošku hloubš do batohu. Zaházím jí nějakýma věcma, aby nebyla na první pohled vidět. A přejdu dopředu k Albertovi. A Alberte, kolik karavan tudy neprojelo? Kolikátá jsme karavana v pořadí? Nevím, poslední měsíc jsem byl v Neverwinteru. Víš, my jsme tam našli poměrně hodně zásob, zřejmě z několika jiných karavan. A vyndám tu desku s tím logem. Mm-hmm. Tohle bylo na nich. To je dost možný. No někdo jestli... Někdo si o tom můžem promluvit, až určitě. Dorazíme do Fandalinu? Určitě. Linen ve Fandalinu spravuje Lionshieldský věci, přijímá zásilky, potvrzuje, že všechno dojelo. Jestli tam nějaká karavana nedojela, ona to určitě bude vědět. Díky. A odcházím potom na toto zadního vozu za nima, za zbytkem. OK. A já, tak po chvilce, když už se rozjedeme, tak jdu jakoby ke Kikibu, jenom sundám ten plášť a líbnu jí na čelo. OK. Stará, teda, kdysi, to nejde tohle, středního věku, paní moudrá. Já tam za váma budu za chvilku taky, podle mě. Tak si je pak spolu zahrajem, jo? Tak je hlavně ne ztraťte cestou. A zase zandám ten plášť a sednu si... Už nehybám nohama, nekomíhám nohama a vlastně tak jako jenom čučím do blba a vůbec nevím co. Uh-huh. A ze zvuků panové píštěly, který jsou v téhletý stresové situaci vlastně uklidňující. Ta karavana pomalu vyjíždí z lesa a před ní se za hodinu, dvě otevře údolí, ve kterém leží vesnice Fandalin. A tady dneska skončíme. Okej. Okay.
No. OK. Ty kráso. By the way, teď jsem koukal Bake nás teď raidnul, tak se omlouváme všem. A tady to bylo, i Bakeovi se omlouvám. Vítejte, vítejte tady všichni. Děkujeme Bakeovi za raid. My akorát taky končíme, pozdě. My akorát utíráme slzy, protože jsme... vlastně jestli jste od Bakea, tak asi víte, o co se tady jedná s největší pravděpodobností. Hrajeme D&Dčko a teď akorát končíme sezení, kdy jsme přišli o jednu postavu, tak to bylo takový emotivní trochu, ale zvládli jsme to, zvládli jste to a dostali jste se konečně do Phandalinu a na začátku příštího dílu si řekneme, jak se levluje. Máme další level, jo? Postoupili na druhý level. Budu mít víc to je krásný spelu. Pospat půlku levelu po každý, prostě. Ty jsi toho udělal hodně, no. Jsem přišel a jsem dvě pěstičky a... Zmlátil se Bagbera, to je pravda. Dával dobrý jako damage. A ne, ale Bagbera jsem zabil v podstatě celýho sám zase. No, půlku si myslím a tu druhou si rozdělali ostatní mezi sebou. On, ten monk je prostě glass cannon, no. Ty dáváš velký damage, ale máš tolik životů, abys... A potom něco takhle, dejme, no. Já jsem naházel šílený staty, takže mám prostě 17 armor class, což je docela ty máš pohodě. Dobré, jo, do tebe se nejde trefit. To je docela pohodě, no. Uvidíme příště, jak to dopadne, teď budeme mít trošičku klidnější to příští sezení, předpokládám. Konečně jsme se dostali do vesnice Phandalin, takže se seznámíme příště s jejíma obyvatelema, dáme si víc roleplayový sezení, než bojový, jako bylo skočím, dneska. Moc krát děkujeme za těch jo, je tady strašně moc tabů a další. A spoustě followů, díky moc Bakeu, díky moc všichni, jestli jste to nestihli od Bakea, tohle to fakt stojí za to, takže... Dnešní díl bylo docela psycho, no. Za chvilku to bude na YouTube, jestli náhodou jste dostali sub náhodnej tady od našeho anonymního giftera, tak doporučujeme. Můžete jen teďka. No. Můžete se na to podívat rovnou u nás. Jo, to dost. A s tím, že teda kde to bude ve středu, jsme říkali? Myslíš ten ve středu, ten Game Talk? Jo, ten bude ve středu. Tak, můžeš... tak ve středu večer, tak já a Laca, který hraje Boba, tak a normálně nám dělá Game Mastera, pro ty, kdo neví, tak si společně dáme jenom třeba na 2 hodiny jako krátký stream, kdy se pobavíme o tom dnešním díle, co se stalo, jak se to stalo, jak se to dalo zahrát, proč jsme to zahráli tak, jak jsme to zahráli. A pokusíme se vám ukázat takový ty kolečka tikající na pozadí toho našeho hraní a dát vám třeba nějaký tipy, jak takovouhle situaci sami zvládnout. Předpokládám, že to téma je vlastně jistý pro příští díl. Smrt postav. A já bych chtěl říct jednu důležitou věc. Pokud posloucháte přes podcasty, Spotify, iTunes nebo cokoliv, tak budeme se snažit vydávat vždycky tu epizodu ve čtvrtek. Takže pokud posloucháte touhletou formou, tak očekávejte štítky. Jo, můžete na nás vlastně jako nekoukat, ale poslouchat nás během vaření a podobně, no. Takže tak. A kromě toho tady malujeme miniatury, ale my jsme teď v takovém pětním stavu, že více robů v miniaturách bude za 2 týdny, kdy budeme mít minilor, ale má zec, no. Tohle je prostě tohleto nejnebezpečnější dungeon ever, prostě. Ten level je dníkový, jo. Prostě i poprvý, když jsem to hrál, i po druhý, no to se k tomu dostaneme, až budeme až ve středu, až budeme mít spolu Matyáš. Tohle je prostě je strašný psycho, prostě. Je to jako pro nováčky a dostaneš takovouhle bombu, je to jako hustý. Já jsem se hrozně bál, že tam zařve i Otto. Protože ty jsi dostal mezi toho Bagbera a toho vlka jenom protože z toho vlka nevěděl v té tmě a jak jsi dostal mezi něj, jak jsem si říkal, ty vole, a ty mají oba výhodu na ty útoky na něj a jestli Lace nevytontuje toho Bagbera, tak jako končíš, tak podle mě nemáš vůbec šanci, že jo. Měl jsi štěstí, že ten Bugbear se jednou netrefil, ten vlk si naházel malý damage a ten druhej už vytontoval právě Bob, takže... No a ten vlk se taky jednou netrefil, že jo? A ten vlk se taky jednou netrefil, tak. No. Měl, ty jsi měl velký štěstí. To byla ta 16, kterou jsi mi chtěl dát přímý damage, protože jsem... Zuza měla úplnou, jakoby úplnou smůlu. Zuza měla takovou smůlu. Měla dvě jedničky za sebou. Přelegala si jedničku na jedničku. Nemohla vůbec nic udělat, to bylo prostě jako tada, ne? Jako čau prostě. To je taková ta situace, kdy ti to prostě jako vypne a nemůžeš s tím nic vlastně. No, tak přesně dvě jedničky za sebou. Ona si přehodila jedničku za jinou jedničku. A pak dostala kritiku ještě od Bugbear, což je úplně jako
konečná prostě, i jako pro, tohle by zabilo jí i na prostě druhém levelu podle mě, jakože ona dostala tolik do mínusu. No, ona dostala přesně, to bylo to nejvíc. Ne, ona dostala nakonec přesně, já jsem koukal tady, že ona měla už jenom pár, jako méně životů. Jo. Ona by dostala přes, jakoby zabil by jí, i kdyby byla na full, ale ona dokonce ještě nebyla na full. Přesně kolik potřebovala, kdyby byla na full. To je to. Normálně bez keců dostala přesně, na život přesně. To je všechno proti. Pak neměla šanci, no. No, tam šlo primárně o to, že ona prostě naběhla dopředu, kde vůbec neměla co dělat. Takhle, já to nechci kecat, bude backstage, ne? Bude. No, já si myslím, že tady si to můžeme prodat potom. Zuzu v backstage? Dlouho nebyla. No jasně, že. Jestli do toho půjde, tak to zatím neslibujeme, čete, ale my jsme nevěděli, co bude v backstage, že to je dobrý nápad, Aleši. Jo, že by byl v úterý backstage s ní, to je super. My poprvé chcípla postava, že jo? Okay. A aspoň může revealnout tu storku. A může, já nebudu může o ní mluvit, no, to mě docela zajímalo. Jako. Nebo nemůže, Matyáši? Může o ní mluvit? Může. Jo. To je super, to je skvělý nápad. Dobrý. Dobrá. Tak bolí ty práce, musím člověk dát. No ty vole, a ještě, jo, se, ještě víš co, víš co, nejvíc podle mě musí bolet, jakože třeba upřímně, bez keců, to je jako náš jako talk krátký po té hře, jo, ale že podle mě, když byste třeba některá z vašich postav třeba chcípli v té další kampani, co bude, tak ale jako hráči už jako ale aspoň něco znají, teda diváci, něco znají z vás, jakože jste nestihli to třeba dohrát, ale něco znají, mě by asi upřímně víc bolelo, že jsem ani nezačal ukazovat nápady. Nic nevíme, jako. No ty vole, já vím jenom ten krystal a že je stará a že je moudrá a že to je ezožena. To je všechno, ale nic o ní jiného nevím. A že má stupidní jméno, který nedává smysl, protože je hobitka. Jo, přesně. No já, ono, krystal nemá, krystal mám já. Toho spoustu taky nechala dovymyslet mě, což ona asi teda řekne, ale tam jsou ještě další věci, které potom já mám předvymyšlený některý, kde mám ještě díry, který jsem jako jenom věděl, že budu ještě vymýšlet, taky podle toho, jak to bude hrát a takhle, takže to je postava spíš, která ne, že by měla velkou backstorku, kterou jsme čekali, že jako reveal, ne, spíš měla hrozně dobrý náběh na to, že bude mít hrozně dobrou backstorku a měla vymyšlený věci, které jsou dobrý, které ještě nebyla. Děkujeme ještě za giftnutej sub, giftnutej myslím, pro Irase. Jo, jsem z těch, že tady někde je, okay. A za všechny polovy a za všechno děkujem a my asi se už odeberem se to nějak přebrat. Odpočinku. Ano. A já Zuse vysvětlím, že jako ranger nemá chodit dopředu, že od toho jsem tam já. A přitom ale ona jako kdyby má vlastně nejvíc životů z vás, že jo? Ale nemá, ale na tom prvním levelu je to jedno, tam potřebuješ prostě ACčko, aby si netrefil. Jo, přesně tak. 13 AC, jako to je jak můj caster, že jo? 13 AC je prostě sračka, jako jestli měla 13. Kolik hodil na útok? Já to ani nevím, kolik by hodil na útok? To už si nepamatuju. Že ty pamatujete si to? To mě zajímalo. No, kritiku ne, vlastně. Kritiku hodil, že jo? Jo, kritika vlastně to byla, no jasně. Vypnul i mě, to vypnul kohokoliv. Proto to bylo krát dva, že jo? To jako... A 4D8 je jako šílený. Děkujeme Kiki na Funus. Kiki na Funus děkujeme za 200 se zprávou Rest in Pieces. Jo. Rest in... Pár pieces. Některý jsme tam nechali, no. Jo. Sorry. Hele, děkujeme. Těšte se na backstage, kde potom budeme mluvit. Těšte se na pobitvě každý game masterem potom ve středu, kde budeme probírat ještě s Lacou, jak se takovýhle situace dají zvládnout. Ale hlavně no. Neděli tady budeme, že jo, zase. Přesně tak. Příští neděli budeme pokračovat zase od 8. Tentokrát trošičku klidnější, možná se zase vrátíme do nějaké jako komedie. Kdo ví? A s novou postavou s největší pravděpodobností. Super. Mějte se krásně, děkujeme alert. Moc. Dobrou noc. Dobrou noc, mějte se hezky. Čau. Tuhle ne tak úplně plánovanou D&D telekonferenci vám přináší Fantazimak, nejčtenější médium v oblasti fantastiky. Phantom Print, přední české nakladatelství sci-fi a fantasy literatury a fantasyobchod.cz, největší e-shop pro všechny fanoušky fantastiky. V neposlední řadě bychom chtěli moc poděkovat všem našim patronům na startovači. Děkujeme.